Tak dnes a zítra nás čeká seminář na téma vlastně topografické anatomie pánve a takových těch vlastně dvou asi nejsložitějších kapitol v celé té pánve a vlastně celého toho močopohlavního ústrojí. A dneska bychom se zaměřili na dno pánevní a na pánevní fascie a vlastně závěsy a fixaci těch orgánů v malé pánvi. A zítra bychom si k tomu přidali tu opravdovou topografii, tedy to, jak tam ty orgány jsou uložené a jaké tam jsou mezi nimi prostory, jak tam vypadá cévní zásobení, jaké jsou tam nervy. A podívali bychom se na některé videa z operací, tedy z operací gynekologických. Ona ta malá pánev je vlastně místem, kde se vám stýkají tři obory. Je to tedy urologie, gynekologie a kolorektální chirurgie, kde každý z nich si vlastně řeší ten svůj orgán a někdy ale je to postižení natolik komplexní, například při nějakém nádoru čípku děložního, který může prorůstat jak dopředu do močového měchýře, tak dozadu do rekta, že se na to musí podílet třeba dva nebo i všichni tři tihle specialisty na tom léčebném zákroku poté. Tak nejdřív pár takových obrázků, které můžete vnímat buď to takže vás budou motivovat, nebo vás naopak budou odrazovat od toho studia. Tak tady máme takhle shrnutý obrázek v podstatě té topografie malé pánve. O tom budeme mluvit spíš až zítra, ale i dneska si řekneme pár takových základních struktur, které na tomhle obrázku poznáte. Takže když tady vidíte všechny ty orgány, cévy, nervy, tak to na vás asi nepůsobí moc příjemně. Zdá se, že je tam toho opravdu, opravdu moc. A že ty jejich vzájemné topografické vztahy jsou velice složité, což je na jednu stranu pravda, ale na druhou stranu, když potom budete postupovat tím zjednodušujícím způsobem, tak jak to vlastně budeme dělat i my dneska, že si představíte nejprve ty kostěné a vazivové struktury, které už velmi dobře znáte ze svalů, následně si k tomu přidáte si svaly, pak si přidáte cévy, jak probíhají, potom nervy a potom ty orgány a představíte si, ke kterým orgánům ty cévy a nervy budou probíhat, tak to pro vás až tak náročné, doufám, nebude. Takže tohle je jedna věc, kterou teda byste měli znát a ovládat. Druhá věc je toto, to je to, o čem budeme mluvit dneska, to je tedy to dno pánevní a poruchy vlastně toho pánevního dna, které jsou tedy takovou velice delikátní skupinou onemocnění, poměrně vzácnou, respektive ti pacienti a řešení těchto nemocí je potom vzácné a jsou na to specialisté v rámci každého toho oboru, ať už je to ta urologie nebo gynekologie, existuje dokonce urogynekologie, která řeší ty močové obtíže u žen a samozřejmě potom proktologie, tak je to taková hodně, hodně samostatná specializace v rámci už té specializace třeba proktologické. No a konečně poslední, to, co budeme brát taky dneska, tak to jsou tyhle ty fixační struktury, tedy ty vazy, takzvané ligamenta, různá septa nebo fascie, které, jak se dozvíte, nebo jak už asi tušíte, nejsou žádnými pravými vazy nebo fasciemi, ale jenom se jim prostě tak klinicky říká nebo je anatomicky. Tak, když se podíváme tedy na malou pánev a to, jakou funkci má vůbec ta malá pánev a dno pánevní, tak víte už z anatomie kostí a jejich spojení, že pánevní pletenec, tedy tu pánev, pelvis jako takovou, dělíme na pánev velkou a pánev malou. Takže ta velká pánev, ta vlastně je součástí ještě břišní peritoneální dutiny. A že ta malá pánev, to se taky říká gynekologická nebo porodnická pánev, takže ta je vlastně kryta opravdu kostěnými strukturami, tuhými nebo vazy, membrána obturatoria, a ta slouží jako ochrana, kostěná ochrana pro ty vnitřní pohlavní orgány a pro koncový úsek vlastně trávicí trubice. To znamená, jejím obsahem jsou tedy u močového měchýře, u muže močový měchýř a prostata. U ženy je to kromě močového měchýře také děloha s pochvou a u obou potom je to konečník a anální kanál. No vlastně všechny struktury, cévy a nervy, které je zásobují,
K tomu ještě některé specializované orgány a vývody eventuálně, a to jsou hlavně močovody, které se zbíhají do břicha, z břicha tedy z retroperitonea a například ductus deferens u muže. No a funkcí dna pánevního je, že vlastně uzavírá ze spodu tu kostěnou pánev. Víte, že vlastně vchod do té velké pánve je volný, přechází přes něj peritoneum, to je vlastně vchod pánevní, tak jak vidíte tadyhle. To je vlastně normálně ještě součást peritoneální dutiny, je to překryto peritoneum. Zatímco v malé pánvi tam vlastně to peritoneum je pouze takhle nahoře na těch orgánech, říte nějaké takové záhyby, ty exkavace. A pod tím peritoneum je vlastně subperitoneální nebo infraperitoneální prostor a ten je právě mezi tímhle peritoneum, který to ze zhora kryje, a mezi tím dnem pánevním. Ono to dno pánevní se nám dělí vlastně na takové dvě struktury. Ta první z nich je takzvané diafragma pelvis, tedy to vlastní pánevní dno, a druhá je diafragma urogenitále a to je vlastně dno močopohlavní. Jsou to pojmy, které anatomie v současnosti terminologicky neuznává. Jsou to starší pojmy, ale přesto do dneška to jejich pojetí je dost užitečné pro tu představu, co které dělá. A hlavní funkcí toho pánevního dna ten je nejenom staticky udržet ty orgány v jejich poloze a zabránit nějakému prolapsu. Krom toho ty orgány jsou nejenom takhle podporovány ze spoda tím dnem pánevním, ale vlastně jsou i zavěšeny, fixovány na těch tedy určitých vazivových strukturách. Ale jejich funkce je vlastně i v tom, že vlastně všechny ty struktury, které tady máme, tak vlastně u toho muže a současně i u ženy jde o to, že zajišťují vlastně kontinenci, a to kontinenci moče i stolice. To znamená, jsou v tom dnu pánevním vlastně nebo u něho umístěny sfinktery, které na jednu stranu vlastně umožní zadržet ten tekutý nebo solidní obsah a na druhou stranu ale umožňují jej evakuovat, říká se, ve správný čas a na správném místě, který zajišťují kontinenci močovou, kontinenci stolice, a u ženy ještě slouží jako porodní cesty. To znamená, že vlastně jsou schopny se přizpůsobit tomu vývoji plodu a roztáhnout se natolik, aby tedy ten plod mohl být vlastně vypuzen ven z těla při porodu. Takže to je vlastně funkce a my si ukážeme, jak je to vlastně anatomicky zařízené, jak tam fungují ty jednotlivé součásti toho pánevního dna a ty svěrače a podobně. Takže ta funkce je velice jako komplexní, složitá a opravdu je to ta pánev oblast, kde je zapotřebí minimálně těch tří odborníků, tedy urologa, gynekologa a chirurga, aby tedy celou tu problematiku a ty orgány v malé pánvi pojal. Tak, když se podíváme na tom, kde to dno pánevně je vlastně umístěno, tak vy teda víte zase z těch kostí, kloubů, že pánev má nějaké roviny, je tam rovina vchodu pánevního, která je proložena linea terminalis, pak je tam nějaká šíře, úžina pánevní, a konečně je východ z pánve, ten exitus pelvis, a ten není v jedné rovině, ale jsou to vlastně takové dva trojúhelníky, které spolu svírají určitý úhel, stýkají se vlastně na předělu, který je proložen v tubera ischiadica, a ten přední trojúhelníček, který je vlastně takhle mezi těmi dolními ramenky stytké kosti, tak to je takzvané trigonum urogenitale, a dorzálně s vrcholem u kostrče, tak to máme trigonum anále. V tom trigonum anále tam musí být tedy prostup pro anální kanál, a v tom trigonum urogenitale tam je takzvaný hiatus urogenitalis, který potom slouží pro prostup močové trubice a už jen tam tudy ještě prochází pochva. Tak, jako pletenec pánevní víte, že jsou vlastně dvě pánevní kosti, které se vpředu stýkají jsou spojeny pomocí symfýzy. Dorzálně se mezi ně ještě takhle na způsob klínu vkládá os sacrum, křížová kost, a jsou tedy spojeny v sakroiliakálních kloubech. No a že tyto kosti jsou potom spojeny ještě prostřednictvím poměrně silných vazů, takže vytváří opravdu skutečný pletenec té pánve, a je to tedy ligamentum sacrospinale a ligamentum sacrotuberale, které nám tady potom vytváří prostupy. A smyslem těchto prostupů vlastně je, aby se ty cévy, nervy dostaly z té pánve, z toho retroperitonea, na dorzální stranu stehna nebo na ventrální stranu stehna, tadyhle pod ligamentum inguinale. A když si to vezmeme tak, jak jsme tady říkali, tím nejjednodušším způsobem, to znamená nejprve tedy ty kosti ligamenta, pak se na to dáme ty svaly, tak tady to je pohled tedy na vnitřní stranu pánve.
na ty kosti a svaly, takže víte, že máme lopatu kosti kyčelní, ta nás teďka až tak zajímat nebude. Tady máme lína terminalis a tady už začíná ta vlastní malá pánev, tedy tady vepředu by bylo to trigonum urogenitále, dorzálně potom to trigonum anále. Máme tady, znáte, ty jednotlivé části, os pubis, os ischii, os ilium, se potom promítalo acetábulum. Dorzálně máme konkavitu, os sacrum a kostrče. Foramen obturátum je uzavřeno pomocí membrána obturatoria. A tady jsou ty dva vazy, mohutné, trojúhelníkovité. Tohle je ligamentum sacrospinale a toto je ligamentum sacrotuberale, které je tady dorzálně od toho sacrospinálního vazu. No a tím tady vznikají ty dva prostupy, foramen ischiaticum majus a foramen ischiaticum minus. Tohle je potom ligamentum sakroiliakální přední. Tak, a teď se podívejme, jak to vypadá, když tam na to dáme svaly. Takže tady máte tu kostěnou představu, to, co jsme teďka říkali, a tady to vypadá potom se svaly. Takže nahoře v té jámě kyčelní tady máme musculus iliopsoas, dorzálně od osakrum a zevní části té lopaty kosti kyčelní jsou gluteální svaly. No a tadyhle na tom dolním ramenku stydké kosti, tak tady potom začínají vlastně adduktory stehna. A to jsou svaly, které nás teďka vlastně nezajímají. Nás zajímají ty svaly, které jsou tadyhle. A to je jedna. Dorzálně musculus piriformis, který, jak víte, začíná od osakrum, běží ve foramen ischiaticum majus a tím jej rozděluje na foramen suprapiriforme a infrapiriforme. Pak tady máme musculus coccygeus, který už vlastně je součástí té diafragma pelvis. A musculus coccygeus, to je se trojúhelníkovitý sval, který leží ventrálně o ligamentum sacrospinale. Takže ten má stejný průběh jako ten vás a je umístěný před ním. No a konečně ten jeden z nejdůležitějších svalů teďka pro nás, to je musculus obturatorius internus. A to je sval, který začíná takhle na vnitřní části membrána obturatoria a od přilehlých částí skeletu. A ty jeho snopce se vlastně takhle vějířovitě zbíhají do šlachy, která potom prochází a obtáčí se kolem kosti, tady tohle zářezu, a jde tedy skrze foramen ischiaticum minus, kde se potom upíná na femur. A je tady jaký znázorněno, že ten musculus obturatorius internus kryje fascie, je to takzvaná fascia obturatoria, a tahle ta fascia obturatoria pokrývá tedy celý tento sval a je zesílená v tomhle vazivovém proužku. A tenhle vazivový pruh, to je vlastně místo, odkud odstupuje a začíná podstatná část pánevního dna. A je to sval, kterému se říká musculus levator ani. A proto taky tenhle ten pruh se jmenuje arcus tendineus musculi levatoris ani. Začíná vlastně tadyhle od os pubis a běží takhle obloukovitě ke spina ischiadica, kde je potom zakončení. Takže tady to je jeho typický průběh. Je to vlastně zesílená část fascie, od které začíná tady ten levátor. No a když půjdeme zase o kousek dál a podíváme se už tady na ten levátor, tak ten musculus levator ani, to je vlastně takový nálehkovitý sval, který teda vám vyplňuje ten východ z pánve. Je to vlastně tenhle ten sval, má tedy dvě části, pravou a levou, a ty se potom spojují takhle ve střední části za konečníkem. A vidíte tady teda znovu musculus piriformis, foramen suprapiriforme, foramen infrapiriforme. Tohle je musculus obturatorius internus. A tady je ten vazivový proužek, ten arcus tendineus musculi levatoris ani, od kterého ten levátor začíná. Běží tedy takto od os pubis ke spina ischiadica. Na tu spinu ischiadicu se nám dorzálně tadyhle upíná ten musculus coccygeus, který nám vlastně ten levátor takhle doplňuje, takže v podstatě je jeho součástí. Ale nevím moc, proč ho ta anatomie tady uvádí zvláště, protože si vzhledem té jeho funkce, jak to může leží uložený před tím vazem, ale jinak vlastně je to taky součást toho levátoru. No a ten levátor má sám o sobě dvě jiné části, z nichž ta jedna začíná tadyhle od os pubis, je to pars pubica, nebo se jí také říká musculus pubococcygeus. A tohleto, ta část teda začíná od toho arcus tendineus, to je pars iliaka, neboli musculus iliococcygeus.
A v tomto pojetí můžeme říct, že tenhle ten musculus coccygeus jako takový je vlastně jeho pars ischiadica, neboli musculus ischiococcygeus. No to by byla asi ta nejlepší koncepce, zjednodušující, že bychom řekli, že tohle celé je levátor a ten má svoji pars pubica, pars ilica a pars ischiadica. No a ty nejmediálnější vlákna, vlastně z té pars pubica, toho musculus pubococcygeus, nám vlastně tvoří takové smyčky, které se proplétají za těmi orgány, a které vlastně fixují a tvoří tam pro ně ty východy z malé pánve. Tady vepředu ten hiatus urogenitalis, dorzálně potom hiatus analis. Tak, takhle to máme, kdybychom se podívali z laterální strany a uvřízli tu kost, tak zase je krásně vidět, tenhle ten arcus tendineus musculovatoris ani. Tady je vidět jeho pars pubica, pars ilica a pars ischiadica. No, tady musculus pubococcygeus, iliococcygeus a ischiococcygeus. I když v tom současném pojetí anatomie musculus levator ani je pouze tohleto a tady to je musculus coccygeus, uvádí se tedy zvlášť. A jak ten musculus levator ani je vlastně konstruovaný, je to opravdu taková nálevka svalová, která odstupuje ze stran malé pánve, odstupuje tedy z toho zesílení fascia obturatoria, z toho arcus tendineus, musculus levatoris ani. Vlastně běží takhle směrem dolů, kde ve vrcholku té nálevky je vlastně prostup pro rektum a vepředu ještě prostup pro tu močovou trubici, případně pro pochvu. A tím vlastně celá ta pánev, která vlastně, víte, že když máte vypreparovaný pletenec pánev nějak směrem kaudálně otevřený, tak tím ta pánev je vlastně takhle přepažená, tímhle pánevním dnem, část, kterou můžeme označit jako prostor supralevátorový, a to je vlastně ta subperitoneální část pánve. Tady běží peritoneum, to se přechází přes rektum, takže to je subperitoneální prostor nebo subserózní prostor pánve, je nad levátory, takže některé třeba abscesy tady lokalizované se označí jako supralevátorové. A zatímco tadyhle kaudálně, tady jak je to dolů otevřený, tak tady máme prostor mezi levátorem, mezi musculus obturatorius internus a jak by se tenhle ten prostor jmenoval. Směrem kaudálním je tady otevřený. Tak mi zkuste napsat, jak se tenhle prostor jmenuje. Tak, fosa ischioanális, super, hnedka tři správné odpovědi, takže tady to je ischioanální fosa, to je topograficky pak důležitý prostor, ve kterém například tady probíhá nervus pudendus a váza pudenda interna v Alcockově kanále, o kterém ještě budeme mluvit. Takže jenom představa toho, jak vlastně je to uspořádané a jak ten levátor tady vlastně odstupuje od toho obturátorového svalu. Tak když se na to podíváme takhle ze zhora, tak je tedy krásně vidět ten pohled na to do pánevní. Máme tady opět vidět, tadyhle je musculus obturatorius internus, krytý tou svojí fascia obturatoria, tadyhle ta štěrbina, to je vlastně vstup do canalis obturatorius. Tadyhle máme arcus tendineus musculovatoris ani, který je teda, jak jsme říkali, od os pubis ke spina ischiadica. Od té spina ischiadica tady běží musculus coccygeus, tady nahoře máme zase musculus piriformis. No a tohle to celé, co nám uzavírá východ z té pánve, tak to je musculus levator ani. Tady má tu svoji část pubickou, takže pars pubica. Tohle to je pars ilica, neboli musculus iliococcygeus. No a je tady také vidět, že vlastně ty snopce, které jsou mediálně, tak ty nám vlastně obkružují ty orgány, kříží se vlastně částečně pravá a levá strana a vzařují do takových vazivových struktur, kde ta vazivová struktura tadyhle před ánem, tak to je takzvané corpus perineale, a ta struktura, která potom je takhle za konečníkem a vlastně běží k vrcholu kostrče, tak to je takzvané ráfe musculi levatoris ani. A je to něco jiného než ligamentum anococcygeum, to je vlastně umístěné ještě kaudálně pod ním, vlastně v podkoží. No, takže tady to je ráfe musculi levatoris ani, nebo taky levátorová ploténka se tomu říká klinicky. A ty snopce, které jdou takhle laterálně, tak ty se vám upínají jednak částečně do toho ráfe a jednak potom přímo na kostrč. Takže proto všechny tyhle svaly mají ke konci ten coccygeus. Tady musculus pubococcygeus, iliococcygeus a ischiococcygeus.
Tak, tady se někdo ptá, jestli můžete říct si Ráfe Perinejí, tak no Ráfe Perinejí moc nevím, jo. Kdyby to Perineum jako takové je tadyhle, jako Corpus Perineale, Ráfe Perinejí, to bych řekl, že s Perineum souvisí spíš tahle ta oblast, jo. Tady to je prostě Ráfe, ale zase nevím, jak to má nejmodernější označení, pokud jako pro tuhle tu strukturu je v Memorixu psaný, že se tomu říká Ráfe Perinejí, tak ano. No, ale nevím, jestli je to přesně to, co myslíte. Já si myslím, že perineum jako takové je vlastně tadyhle umístěné ventrálně. Jo? A i nevím, jestli teda to mají nějak vlastně anatomové jinak pojmenované, než to Ráfe muskulovatoris ani. Tak se pak musel ještě podívat. Tak, tady to máme znovu, tady se vidíte, že je to označený tady špatně, tady to není ligamentum anopoxigeum, no, to je ten bazilový šéf, to Ráfe. Máme tady všechny ty svaly, jak jsme o nich mluvili, iliokoxigeus, pubokoxigeus a coxigeus, respektive ischiokoxigeus by to měl být asi správněji, ale anatomický úzus je takový, že se tomu říká musculus coxigeus. No a tady si všimněte, ale tady tohohle fialového, téhle té smyčky, to jsou vlastně ta mediální vlákna musculus pubokoxigeus, která se navzájem kříží za rektem a vytváří tady smyčku, která to rektum vlastně táhne dopředu. A říká se mu proto musculus puborectalis. Ten musculus puborectalis už vlastně znáte z trávicího systému, kde byl vyjadřován, znázorňován nějak takhle, je to opravdu taková svalová smyčka, je to něco jako prak, když si představíte, který vám takhle obemyká rektum a dělá tam vlastně zářez, který anatomicky znáte jako flexura perinealis recta. Klinicky se tomu říká anorektální úhel, tedy úhel, který svírá anální kanál s rektální ampulou. Ten anorektální úhel je nějakých 80-90 stupňů klidově. Je to jeden z nejdůležitějších mechanismů, který vlastně zajišťuje kontinenci vedle tedy svěračů a hemoroidálních plexů. No, takže anorektální úhel a tah toho musculus puborectalis. Při defekaci potom ten musculus puborectalis se musí zrelaxovat a ten anorektální úhel se vlastně zvětšuje a napřimuje. A obdobný průběh potom mají ještě svalová vlákna, která obkružují i ty ostatní orgány, které jsou tady vepředu. To znamená tu močovou trubici a východ z pochvy. No, tak jak to vidět vlastně tadyhle, tady to máme tedy u mužské pánvy, tady ten musculus puborectalis, ale vidíte, že tady jsou ještě mediálně i víc zepředu snopce, které se kříží už vlastně tadyhle za tou uretrou, za prostatou, tak jak je to vidět, tadyhle vzařují do perinálního klínu a ten vlastně musculus puborectalis je tadyhle tohleto, no, to, co je za rektem, to, co je vlastně dorzálně a co se nekříží vpravo vlevo, ale jde to do toho vazivového švu, do toho Ráfe musculi elevatoris ani, tak tomu se říká už tady musculus pubococcygeus. No a tohleto, tady to, co začíná u toho arcus tendineus, tady to je musculus iliococcygeus. A tady musculus ischiococcygeus, respektive coccygeus. Takhle to máme u ženy, zcela analogicky, takže opět musculus puborectalis, musculus pubococcygeus, iliococcygeus a coccygeus. Nicméně tady ale můžeme ještě vystupovat další, tedy svalová vlákna, jak jsme o tom mluvili, tak která jsou tedy mediálně a která vlastně jdou za tu močovou trubici k pochvě, tadyhle do toho perineálního klínu a vlastně až k rektu. Tak to jsou svaly, které si můžeme označit vlastně podle toho jejich průběhu, obdobně jako tady máme musculus puborectalis, tak vlastně existuje ještě musculus pubovaginalis, puboperinealis, to je ten, který tady vzařuje do toho korpus perineále a musculus puboanalis, který jde vlastně do análního kanálu mezi vnitřní zemní svěrač. A dohromady celý tenhle ten sval bychom mohli označit jako musculus pubovisceralis. No, takže to je vlastně součást toho musculus puborectalis nebo musculus pubococcygeus, který jde k těm orgánům. A jsou to opravdu tyhle ty nejmediálnější vlákna, které netvoří smyčku až za konečníkem, ale které potom vzařují tady do určitých struktur, které potom tady probíhají mediálně vystupují skrze to dno pánevu. No a máme tady potom rozdíl toho, ten musculus, takzvaný ten musculus pubovisceralis, když to zase není žádný anatomický pojem, tak je ale docela přiléhavý, tak jeho součástí jsou teda musculus puboprostaticus u muže a pubovaginalis u ženy. Takže to jsou svalová vlákna, která jdou takhle tedy k pochvě
a spojují se za ní a vlastně tvoří tam taky tu pochvu, vlastně podpírají a táhnou ji dopředu obdobně jako ten anální kanál. U muže je to musculus pubo prostaticus. No a potom u obou dvou jsou to musculus pubo perinalis, který jde do toho perinálního plínu, pubo analis a pubo rectalis, který teda běží za rektem. A tady to máme ještě jedno prostorově, takže tady to je pubo perinalis, to je do toho centrum tendineum, a pubo analis, to je sval, který, jak je tady správně vidět, jde mezi vnitřní zemní svěrač. Ten zemní svěrač, to je tady to EAS, external anus sphincter, a pubo rectalis, ten jde potom takhle za rektum a tvoří tam smyčku. No, tady to je arcus tendineus, musculi levatoris ani, a ten vlastní levátor je tadyhle ICM, to bude iliococcygeus, musculus iliococcygeus, no, a tady je vrchol kostrče. Tak, takže takhle je uspořádání toho pubo rektálního svalu, respektive pubo rektálního svalu a jeho dalších složek. Tak to svalové dno pánevní v tom širokém smyslu slova, jako o něm mluvíme, je tady ta diafragma pelvis, tedy ten musculus levator ani a musculus coccygeus, jak jsme se teďka popsali. A pak je tu ta diafragma urogenitále, to znamená vlastně trojúhelníkovitá svalově vazová ploténka, která má dost složitou stavbu a je tvořena různými strukturami, které se taky různě pojmenovávají v různých učebnicích. No a potom to jsou svaly, které vlastně jsou buď to zevně nebo navnitř od té diafragma urogenitále, a od toho diafragma pelvis, které tu slouží tedy jako některé sfinktery, konstriktory nebo kompresory, ať už močové trubice nebo pochvy nebo análního kanálu, plus to jsou svaly, které jsou připojené na tvořivá tělesa u muže, u ženy, to je ten musculus bulbus pombiosus a ischio cavernosus. A těm se souhrně říká musculi perinei. Těm všem ostatním svalům, které tedy netvoří tu diafragmu pelvis ani diafragma urogenitále. Tak jaký je vztah mezi diafragma pelvis a diafragma urogenitále, máte vidět tadyhle. Takže diafragma pelvis, jak jsme říkali, je tady ta nálevka, kterou vám tvoří musculus levator ani a musculus coccygeus, a která vám uzavírá dno pánevní z větší části a která tam nechá vlastně dost široké prostupy pro ten anální kanál, a tady hiatus urogenitalis, tedy pro močovou trubice a pro pochvu. No a tyhle dva otvory jsou ještě tedy zúženy tím, že vlastně ze spoda se na ně přikládá, přiloží se tam jedna, které ten musculus sphincter ani externus, ale hlavně tadyhle zepředu se připojí tahle ta trojúhelníkovitá ploténka, svalově vazivová, která tam potom vytvoří dva prostupy, jedna pro tu močovou trubici a jedna pro pochvu. U muže by to byl prostup pouze pro močovou trubici. Takže diafragma urogenitále je takováhle vazivová ploténka, trojúhelníkovitá, která vlastně ze spodu je přiložena na ten levátor a je tadyhle ventrálně v tomhletom trigónum anále. Tak tady máme vidět ten vztah na frontální březu, takže jak už jsme si říkali, tady máme tady musculus obturatorius internus, tadyhle je zavěšen, odstupuje tady od toho arcus tendineus musculi levatoris ani, odstupuje vlastně tady ten musculus levator ani a zepředu je tadyhle doplněn pomocí membrána perinei, respektive pomocí té diafragma urogenitále. No, pod ní se nachází to pořivá tělesa s těmi příslušnými svaly, kryjí to ještě nějaké fasce, o kterých si potom budeme povídat. A jak by se jmenoval tenhle ten prostor? Myslíte, že to je za prostor? Mě to zkuste napsat. No, je to, Matouš píše, recesus fosse ischio anális, a ještě jedno slovíčko tam chybí. Je to vlastně ten výběžek, přesně tak, je to výběžek fosse ischio anális a je recesus pubicus, takže ta fosse ischio anális směrem dopředu takhle vybíhá, tady se na to ještě můžeme podívat. Na fosse ischio anális máte tadyhle jako takovou širokou, kaudálně otevřenou jámu, která vlastně směrem dopředu vybíhá takhle do takového slepého trojbokého pyramidovitého prostoru, který se jmenuje recesus pubicus a vlastně ze spoda ho právě uzavírá ta diafragma urogenitále. Takže tady to je, doufám, jasné. Tady potom máme ta topořivá tělesa, jenom pro představu, co se tady připoje ze spoda na tu diafragmu urogenitále, na to močopohlavní dno. Je to teda u ženy je to klitoris a bulbus vestibulí plus ty žlázky, tady glandula vestibularis majoris, neboli Bartolinyho žlázky. U muže tam máme corpora cavernosa a corpus spongiosum penis.
Tak, tady máme potom to centrum perineí. Dřív se tomu říkalo, my, když jsme se učili anatomii, jak se tomu říkalo centrum tendineum perineí, nebo klinicky perineální klín, dneska se tomu říká, správně se má říkat corpus perineale, takže tenhle pojem si zapamatujte, corpus perineale, a je to vazivová, je to vazivové centrum, kde je opravdu pevné, tuhé vazivo a kde se vlastně zbíhají ty struktury, které slouží jako podpora pánve, pánevního dna. A je to místo, kde jsou vlastně spojeny ta diafragma pervis, nebo je ten levátor, a diafragma urogenitále. No, krom toho se tam připojí některé svaly perineální, třeba ten musculus interální, externus a podobně. No, takže centrum perineí je místo, bod, takový centrální, a je to vlastní perineum v tom nejužším slova smyslu, neboli hráz, to, čemu se anatomicky říká hráz, kde jsou tedy spojeny diafragma pelvis a diafragma urogenitále. Tak, tady máme ještě jedno to, o čem jsme mluvili, takže fossa ischioanalis, její recessus pubicus, diafragma urogenitále s topořivými tělesy, a tady podle těch šipek a na tomhle obrázku je nejlépe vidět vlastně tvar toho recessus pubicus ischioanální fosy. No, je to tedy takováhle trojboká pyramida nebo trojboký jehlan, kde teda jednu tu stranu tvoří musculus levator ani, laterálně potom musculus obturatorius internus, no a kaudálně je ta diafragma urogenitále. Tak, tady máme potom vidět, jak to vypadá u muže, u ženy, až potom budete se učit kreslit průřezy pánví, tak to byste vlastně měli umět dva průřezy sagitální, tedy průřez mužskou ženskou pánví, a tři průřezy frontální, a to je jednak takhle řez v úrovni rekta, který je stejný u muže a u ženy, a kde máme tedy vidět tu fosu ischioanális, která ze spoda vlastně je otevřená. No a pak to je průřez mužskou pánví a ženskou pánví. U muže je to takhle v úrovni prostaty a močového měchýře, kde je vidět, jak ta močová trubice prochází skrze diafragma urogenitále. Je tam ta diafragma urogenitále vidět, jsou tam vidět ta topořivá tělesa a je tam vidět ten recessus pubicus fosse ischioanális. No, takže tenhle obrázek je vlastně řez někde v téhle úrovni. A tenhle horní obrázek, to je přesně kde v téhleté úrovni. U ženy tam to vypadá analogicky, ale kreslí se tam vlastně řez v úrovni pochvy. Tedy ten obrázek, tadyhle naříznutý, by vypadal obdobně, akorát, že tady prostě prochází skrze tu diafragmu urogenitále pochva. No a teď se dostáváme už k tomu, co tvoří tu vlastní diafragma urogenitále a co to je záč, protože se můžete setkat s mnoha nejrůznějšími popisy té diafragma urogenitále. Například v Čihákovi, v Petrovickém, to je ještě takové starší pojetí, kdy ta diafragma urogenitále byla považována vlastně za svalovou ploténku trojúhelníkovitou, kde se tedy myslelo, že tam tím hlavním centrálním svalem musculus transversus perinei profundus a že ze zhora i ze spoda to pokrývá fascie, která se označovala jako fascia diafragmatis pelvis superior, to byla ta nahoře obrácená směnek musculus levator ani, a dole byla fascia diafragmatis urogenitalis inferior. To byla ta, která byla obrácena vlastně dolů směrem do toho podkoží. No ale zjistilo se, že takhle to není, že to neodpovídá, že tahle ta ploténka, ta diafragma urogenitále, je opravdu ploténka, kde se histologicky nachází tuhé vazivo, nachází se tam příčně pruhované i hladké svaly, s tím, že ta dolní část, ta, která je vlastně směrem ve spod, a která je obrácena opravdu směrem dolů, tak ta má charakter takové vazivové membrány, která se označuje tedy jako membrána perineí. A to, co je na té membráně perineí, tak to je přítomno spíše u mužů, jako tedy sval s příčným průběhem vláken, a tomu se říká musculus transversus perineí profundus. Ten v podstatě u žen vyvinut není, protože ženy potřebují mít to močopohlavní dno, co jaksi nejméně tuhé pro ty porody, takže u nich je prakticky pouze ta membrána perineí a nějaká příměst, tedy svaloviny, spíše hladké, zatímco u muže tam zůstal ten musculus transversus perinei profundus, ta membrána perineí na té spodní části, no a ligamentum transversum perineí, tak to je vlastně vaz, který probíhá tadyhle, při tom předním okraji celé diafragma urogenitále, a který on vlastně tadyhle vytváří takovou štěrbinku, spolu tadyhle s dolním okrajem symfýzy, a skrze tuto štěrbinku probíhá vena dorsalis penis nebo vena dorsalis clitoridis profunda.
No, spolu potom tady ještě běží další nějaké konečné větvičky skrze tedy diafragma urogenitále z nervus pudendus a z váza pudenda externa. No, takže současné pojetí na té diafragma urogenitále asi nejsprávnější by bylo říci, že je to opravdu ploténka z vaziva a z hladké a příčně pruhované svaloviny, která má různé uspořádání. Ale anatomicky, kdybyste čistě chtěli říci, jaký ten rozdíl u muže a u ženy, tak u ženy je to opravdu hlavně vazivová membrána, membrána perineí, zatímco u muže tam je trošku více té svaloviny, která se pak označuje jako musculus transversus perinei profundus. Uvádí se, že musculus transversus perinei profundus vlastně žena nemá. Tak, tady mám ještě nějaký dotaz, kam se zařazuje musculus sphincter ani externus, diafragma pollicis, diafragma urogenitale. Ten vlastně nepatří ani k jedný z nich. Jo, to je vlastně, ten patří mezi muskulí perinej, protože je až pod nima. No, ale o tom se ještě řekneme, to ještě nepředbíhejme. No, takže tady to je pojetí, co patří do diafragma urogenitále. No a dokonce tadyhle zadní okraj té diafragma urogenitále tvoří jako štíhlý sval, který se označuje jako musculus transversus perinei superficialis. To vlastně máme tadyhle. A ten musculus transversus perinei superficies, ten bývá vyvinutý u mužů, u žen je někdy, ale jenom slabý, takže proto je tady v závorce, u nich se většinou ani taky neuvádí, ale ten vlastně už není součástí toho diafragma urogenitále, protože je vlastně povrchově od té membrána perinei. No, takže ten bychom zařadili mezi ty musculi perinei, to znamená mezi všechny ty ostatní svaly, které sice u toho dna pánevního jsou buď to pod ním nebo nad ním, ale vlastně netvoří to vlastní diafragma urogenitále, no, ani tu diafragmu pelvis. Takže všechny tyhle ty svaly bychom mohli zařadit mezi ty musculi perinei. Takže u muže by to byl ten musculus transversus perinei superficialis, tedy tento sval. Pak by to byl musculus bulbo spongiosus, to máme tadyhle, musculus ischio cavernosus, musculus sphincter uretre externus a eventuálně tady ten musculus sphincter ani externus. No, ten je zase od té hráze už trošku vzdálen, takže ten se někdy uvádí úplně zvlášť, jako prostě zadní svěrač ánu, který je vlastně umístěný ze spoda na diafragma pelvis, rozhodně není součástí ani té diafragma pelvis. Diafragmu pelvis vám prostě tvoří jenom ten levátor plus musculus coccygeus. No a není určitě ani součástí tedy té diafragma urogenitále. No, u ženy by to bylo tak, že tedy ten musculus transversus perinei superficialis, ten skoro nikdy vyvinutý není. Musculus bulbospongiosus a ischio cavernosus tady jsou. Musculus sphincter uretre externus u ženy je taky stejně jako u muže. No a pak ženy ještě mají navíc dva svaly, které u muže nenajdeme. A to je musculus compressor uretre a musculus sphincter uretro vaginalis. A na tyhle dva svaly další obrázek. Tady máte ještě teda, co je to vlastně musculus bulbospongiosus, musculus ischio cavernosus. Máme vidět tadyhle u muže, u ženy. No, tady je jakoby ten musculus transversus perinei superficialis profundus, tady je to takhle nakreslené, ale ve skutečnosti to až tak jasně vyjádřené není. U těch mužů ten transversus perinei profundus ten takhle bývá pod tou perineální membránou. Tady má musculus sphincter uretre externus. Ten musculus sphincter uretre, někdy se říká externus a internus, někdy se říká jenom musculus sphincter uretre. A to proto, že ten musculus sphincter uretre internus takzvaný, ten je tadyhle ještě uvnitř při výstupu z močového měchýře, a ten je tvořen hladkou svalovinou. Takže je vlastně pod vlivem sympatiku, parasympatiku. A ten vlastní musculus sphincter uretre jako součást močopohlavního dna, který je tedy tady v oblasti, kde ta uretra prochází skrze to močopohlavní dno a potom ještě běží takhle nahoru, až vlastně ke krčku močového měchýře, tak to je potom příčně pruhovaný sval, tedy vůlí ovladatelný sval. Tak, no a tadyhle máme potom zakreslené, co je to ten sphincter uretro vaginalis a musculus compressor uretre. No, tady to je takový pěkný obrázek z toho drugy nebo Grima ze základu anatomie. A poznal by někdo, co je na tomhle obrázku nakresleno špatně? Pokud jste to už studovali, viděli jste nějaký obrázky nebo víte, kde ty svaly mají správně ležet, to na tomhle obrázku neodpovídá skutečnosti. Mělo by být trošku jinak nakreslený.
Tak, napadá vás něco? Kdo píše? Musím si říct, jestli Kovernosus by měl zasahovat více dozadu, to ani ne. Jako samozřejmě, jo, zasahovat dozadu by asi měl, no, ale to nemyslím zrovna tadyhle. Ne, tady je něco ještě horšího. Respektive jedna část, no, to vlastně taky ne. Bobospon by se pěla trošku ještě, ne. Když pokud ta jedenáctka má znamenat membrána perineí, tak rozdíl je v tom, že ten musculus bulbus pongiosus a musculus ischio cavernosus, ty jsou vlastně pod membrána perineí, zatímco tyhle svaly, ten musculus compressor uretrae, to je ta trojka, a musculus sphincter uretrovaginalis, ta čtyřka, tak ty jsou umístěný až pod membrána perineí, to jsou vlastně nad ní. Takže ta membrána perineí by správně měla oddělovat vlastně tady tu jedničku, dvojku a trojku, čtyřku. A to znamená, buď to by tady ta část teda neměla být vůbec ta membrána perineí, aby to byl jako opravdu průhled těmi svaly, no a nebo by je měla zakrývat. Jo? Jinak tady máme ten sphincter ani externus, tady ten musculus transversus perineis superficialis, který vlastně řekl, že těch žen nebývá, a tady ten musculus levatoris ani. Tadyhle máme centrum nebo korpus perineale. Takže správně by to mělo být nějak takhle. Tohleto, zase pokud tohleto má být membrána perineí, tak tadyhle máme pod ní ten jednak musculus sphincter uretrae, musculus sphincter uretrovaginalis a musculus compressor uretrae. Zase tomu ale neodpovídá tohleto, no, pokud tady to má být musculus transversus perineis superficialis, tak ten je zase povrchově, no, od membrána perineí. Takže opravdu vidíte, že ať už si vyberete jakoukoliv knížku, jakýkoliv obrázek, tak málo kde je to nakresleno dobře. Takhle myslím, že to správně nakresleno je. A s tím, že tady je pro nás hlavní tenhle ten obrázek, abyste viděli, jak ty svaly jsou uspořádány. To jsou tedy ty tři svaly, které jsou vlastně nad membrána perineí. Je tu teda ten musculus sphincter uretrae, to je svěrač. Stejně tak musculus sphincter uretrovaginalis, to je taky takovýhle kruhovitý svěrač, nebo oválný svěrač, který uzavírá jak tu uretru, tak vagínu. No a musculus compressor uretrae, ten je vlastně takhle podkovitý, ten je otevřený a ten tedy dělá kompresi, to znamená komprimuje tu uretru oproti pochvě. No, takže to jsou důležité svaly, které teda slouží jako svěrač nebo kompresory uzavírají tu uretru a brání močové inkontinenci. Tak jenom krátce k tomu musculus sphincter ani externus internus. Musculus sphincter ani externus je příčně pruhovaný sval, který je tedy uložený pod diafragma pelvis, pod tím musculus levator ani, respektive pod tu jeho mediální částí, pod tím musculus puborectalis. Takže anální kanál vlastně takhle projde skrze musculus levator ani. Jeho mediální snopce ho obemykají, vytváří tam tedy ten puborektální sval. No a vlastní musculus sphincter ani externus, ten se pod něj takhle taky přiloží jako taková svalová nálevka, která ho vlastně ze spodu ještě doplní. Má tři části, hlubokou, povrchovou a podkožní. No a musculus sphincter ani internus, ten máme tadyhle. Ten se liší tím, že to je hladká svalovina a je to vlastně jenom zesílení hladké svaloviny ve stěně análního kanálu. No, tady vlastně máme stěnu konečníku, tady vlastně máme svalovinu podélnou, tady máme svalovinu cirkulární, no a tady vlastně v oblasti análního kanálu je ta cirkulární svalovina zesílena v hladký vnitřní sfinkter. No, zevně od něho je ten příčně pruhovaný sfinkter, ten zevní, a mezi nimi je prostor, kterým se říká prostor intersfinkterický. No a prostorově je ten musculus sphincter ani externus taky poněkud komplikovanější, nejsou to jenom takhle tři prstence na sebe. Tady máme nahoře ještě ten musculus tedy puborectalis a to je osmička, která táhne tedy rektum dopředu a dělá tam tu perineální flexuru. Ta hluboká část musculus sphincter ani externus, tak to je tvořena takovým prstencem, který je velice intimně spojený s tím musculus puborectalis. A je to vlastně v podstatě jeho zesílenou částí. Pak je ta střední část, nebo třeba superficiální,
která je připojena směrem dopředu k centrum perineále a směrem dozadu se potom připojuje přes ráfe mozku elevatoris ani se připojuje ke hrotu kostrče. No a konečně zase ta podkožní část, tak to už je zase prstenec příčně pruhované svaloviny, která je vlastně umístěná v podkoží při výstupu análního kanálu. No, takže to jsou ty tři části musculus semper ani externus, takže jsou to ani ne tak prstence jako takové smyčky, které se upínají i dopřed na to perineální těleso a dorzálně do té levátorové ploténky. Tak a tady to máme zase na jednom asi z nejdokonalejších obrázků, který na tohle téma, na ten frontální řez rektem existuje, to je samozřejmě z metra, kde máte vidět teda takhle tu cirkulární svalovinu, která je tady zesílená a vevnitřní svěráč. Tady máme zevní svěráč, to je jeho částí tedy hlubokou, superficiální a subkutání. Tady to je musculus levator ani a ten musculus levator ani, respektive to jeho mediální část, ten musculus puborectalis, nejenom, že vytváří tady tu smyčku, která táhne dopředu rektum, ale jeho vlákna se vlastně spojují a jedou přímo do stěny análního kanálu nebo do stěny rekta a tam se spojí s tou podélnou svalovinou. No tohle je ta zevní podélná vrstva svaloviny rekta. Říkali jsme si v trávěcím systému, že ta už je souvislá na rozdíl od kolon, od tračníku, kde je uspořádána do ténií, tak na rektu už tvoří takový souvislý podélný svalový plášť. A tyhle dva svaly nebo ta vlákna levátoru se k tomu připojí a vytváří tady mezi těmi svěrači, mezi tím vnitřním a zevním svěračem, takzvaný společný longitudinální sval. A vlákna tohohle svalu vlastně jdou jednak skrze vnitřní svěrač do sliznice, vytváří tam jakési ligamentum suspensorium mucose ani a jednak vlastně probíhá skrze zevní svěrač, skrze jeho subkutánní část, do kůže v okolí ánu, kterou vlastně vtahují a vytváří takové jakési ligamentum suspensorium cutis. No, kolem ano. Tak. No a tady máme ten intersfinkterický prostor, tedy mezi vnitřním zevním svěračem a ten je důležitý například tím, že tam do hloubky zasahují anální žlasky, které víte, že ústí takhle v sinus anales a při zánětu té žlázy se potom vyvíjí nějaký absces, případně píšťel, která se takhle provalí na venek a velmi často díky tomu, že ty žlázky jsou tak hluboké a zasahují do toho intersfinkterického prostoru, tak ty píštěle procházejí takhle skrze svěrače. No, takže potom je zapotřebí si toho být vědom, když se operačně ty píštěle řeší, aby se ten svěrač neporušil. Takže to je jenom poznámku toho mozku sphincter ani externu. Se tady něco takového zajímavého, co by se vám mohlo líbit, je, když je tady anální inkontinence, když jsou poraněny svěrače a když ty svěrače nelze zrekonstruovat, tak tady je možnost, jedna z možností, jak udržet nebo obnovit tu kontinenci. A provádí se to jako takzvaná dynamická graciloplastika, kdy se vezme musculus gracilis, který má ten svůj úpon někde tady na tom dolním ramenku slidké kosti, nebo už vlastně při sedací kosti, odřízne se úpon musculus gracilis od tibie, vlastně celý ten sval se takhle protáhne a okolo análního kanálu a tady se potom fixuje se na druhé straně. No, to je takzvaná graciloplastika. A dynamická je proto, že je to vlastně sval, který patří mezi ty rychlé svaly, tedy svaly, které se rychle kontrahují, rychle se vyčerpávají energii a nejsou schopny pomalé kontrakce a trvalého svalového napětí, jako je například ten právě musculus sphincter ani externus. A aby ten sval pořád neustále udržoval nějaké klidové napětí, tak je zapotřebí ještě k tomu připojit takový simulátor s elektrodami, který vlastně elektrostimulací ten musculus gracilis udržuje stále stažený. No, tak aby tady tady nějaký ten jeho klidový tonus vlastně udržel ten obsah ampuly rekta. No, existují ještě jiné nějaké implantáty, třeba tady to je takový vlastně artificiální svěrač, by se dalo říci, který tvoří jako magnety navlečené na kroužku a které prostě neustále tam vytváří tedy stažení a k tomu vyprazdňování potom dochází vlastně tlakem toho obsahu rekta. Takže to byla jen taková klinická odbočka. No, tady máme potom přehled, jak ty svaly jsou inervovány. To je taky potom zajímavá otázka, vlastně funkční, jaká je inervace těch svalů na pánevního. Jednak teda ty svaly, které jsou příčně pruhované, to znamená musculus levator ani, pak ty musculi perinei, teda ať už je to sphincter uretra nebo sphincter ani externus, oba dva příčně pruhované, nebo ten musculus bulbus pongeus a ischio cavernosus, tak jsou inervovány z nervus pudendus,
a případně ze sakrálního plexu, ten muskus levator ani. A tam se dejte pozor na ten muskus sphincter uretra externus, protože dříve se uvádělo, že ho taky inervuje nervus pudendus. Nicméně se zjistili, že ta vlákna sice jdou cestou nervus pudendus, ale pocházejí z míchy, z oblasti S2 a S4, z jádra, kterému se říká onufovo jádro. Jsou to zvláště vlastně somatomotorická vlákna a jdou vlastně cestou plexus hypogastricus inferior. Inervuje ten sphincter uretra externus. No a ty hladké svaly, které jsou v tom konečníku a v močovém měchýři, tak ty jsou inervovány tedy autonomním nervstvem, tedy sympatikem nebo parasympatikem. A muskul sphincter ani internus, obecně sympatikus, vlastně zvyšuje tonus sphincteru, takže ten inervuje muskul sphincter vézice, respektive ten muskul sphincter uretra internus, i muskul sphincter ani internus, a naopak muskul detrusor vézice, to je vlastně antagonista těch sphincterů, je to vlastně sval, který kontrahuje celý močový měchýř při jeho vypuzení, takže je zřejmé, že musí být současná kontrakce detruzoru a relaxace toho sfinkteru, tak to provádí parasympatikus. Tak. No a dostáváme se tedy k vlastní topografii perinea, tedy k tomu, jak vlastně vypadá ta hráz topografické, jaké jsou tam vrstvy, to je jedna z nejobtížnějších a nejhůř zpracovaných kapitol teda v celé topografické anatomii. Takže představa opět, jak jsme si říkali, máme jakýsi trojúhelník urogenitální, trojúhelník anální, které tedy spolu svírají určitý úhel. Víte už, co je vlastně jejich podkladem, že tadyhle vepředu je toto močopohlavní dno. Tady dorzálně se to otevírá do fossa ischio analis. Tedy tak, jak to máme tady naznačeno. No, tady to je ta rovina. No a z klinického pohledu je to vlastně důležité pro ty chirurgy, gynekology, případně urology, které operují z tohohle přístupu. No, to je taková poloha, která není příliš obvyklá. V těch anatomických atlasech, když vlastně je tam pohled na to perineum, jak jsme viděli na začátku, jako tohle, tak se tomu říká žabí poloha. A nějak to asi taky takhle vypadá. A nicméně zapotřebí teda vědět jak je tam uspořádání těch anatomických struktur, protože to není až tak zvyklý pohled. A téhleté poloze se říká litotomická, případně taky gynekologická, spíš se ujal ten pojem litotomická z historie, kde tady to je jeden z takových nejstarších chirurgických výkonů, který vlastně zmiňuje i Hippokratova přísaha. A v té Hippokratově přísaze se píše, že pro ty lékaře starověké, středověké, že vlastně nikdy neprovedou řez na kámen. No a řez na kámen, to byla opravdu litotomie, to byla takováhle starodávná operace, kdy se řešily vlastně kameny v močovém měchýři, které byly natolik velké, že teda nemohly být vymočeny, tak se řešily tímhletím způsobem a vlastně perineálním přístupem, že se takhle nasondovala močová trubice a to sloužilo jako takový vodič, sonda, kde vlastně přes tu hráz a i tedy tím pádem přes prostatu tu močovou trubici se proniklo takovýmhle nožem do toho močového měchýře a tam odsud takovými dosti bizarními instrumenty vyndavali ty kameny. Tímhle způsobem, nebo potom, když se takhle nařízlo tím nožem, tak se takhle ty kameny vlastně tím prstem drtily a vyndavali postupně. No, takže to je ta litotomie, vlastně ta starověká metoda léčby těch močových kamenů. No, je to věc, která, když byla té Hippokratově přísaže, že nikdy neprovedu řez na kámen, tak to znamenalo, že tyhle ty řezy a vlastně celou tuhle tu chirurgii vykonávali tehdy takový ti bradýři a potulní chirurgové, kteří jako nabízeli své služby jako vlastně formou té potulné praxe takzvaně, což zase dneska už je vyloučeno zase v další přísaze. A vlastně ta Hippokratova přísaha tehdy popírala celou chirurgii. Takže tehdy ti lékaři to nebyli chirurgové, ta chirurgie byla pouhé řemeslo. A lékaři to byli holti vzdělaní mastičkáři, kteří věděli, na co je která mastička, na co je která bylinka, léčili vnitřně, ale tady to pro ně prostě tohle neuznávali jako součást medicíny. Takže to byla litotomie a proto litotomická poloha. No a když se na tu litotomickou polohu tady podíváte, tak tady ten pacient, ta pacientka vypadá nějak takhle před vámi. No a vy si musíte představit, co vlastně se skrývá pod tou kůží za struktury a jak to perineum vlastně vypadá. Tak, vy teda
se můžete orientovat tím, že tady vepředu bude symfýza, po stranách tady je potom genitofemorální rýha. A to znamená, zevně od ní tadyhle už máte tedy adduktory na stehně. Dorzálně potom tady ten podklad tvoří vlastně gluteální svaly a můžete se tam krásně tady vyhmatat potom sedací hrboly. A protože v té litotomické poloze vlastně ty gluteální svaly takhle sklouznou dorzálně. A vás, co bude zajímat, to je vlastně opravdu tahle ta oblast toho východu z pánve, tedy oblast, kterou tady ohraničuje symfýza, tadyhle sedací hrboly a dorzálně potom kostrč. No a budete vědět, že tadyhle vepředu mezi vlastně těmi sedacími hrboly a mezi dolním ramen kystických kostí je tady rozepjatá trojúhelníkovitá ploténka, která je vlastně dnem pánevním. Takže budete vědět, že tadyhle je to dno pánevní, no a tadyhle potom dorzálně, takhle vlastně po stranách toho ánu, tak tam máte ischioanální fosu. To znamená prostor, který je tadyhle vyplněný tukovým vazivem, směrem dopředu potom takhle zabíhá do toho slepého recesus pubicus, fosa ischioanalis. A že tenhle ten prostor vlastně se směrem nahoru zase rozšiřuje. No, že je tam ta nálevka dna pánevního. Například, když budete operovat nějaký anorektální absces, to znamená tu hnisou kolekci, kde v té ischioanální fose, to vlastně říznete takhle radiálně, no, dostatečně zdánosti, abyste neporanili svěrače, tak tam říznete, potom tam dáte prst a tím prstem se tam vlastně zašátráte jednak směrem nahoru, případně takhle za ten gluteus maximus, ale hlavně dopředu do recessus pubicus fossae ischioanalis a případně i na druhou stranu, protože tam je štěrbina mezi tím dnem pánevním, tedy mezi tu levátorovou ploténkou a ligamentum anococcygeum. No a my se vlastně můžete dostat na druhou stranu a některé abscesy jsou takzvaně podkovovité, to znamená, že začínají třeba v téhleté oblasti a dostanou se takhle na druhou stranu, jo, a ten absces potom je zapotřebí ještě na druhé straně tady kontraincidovat a zavést tam takhle drén skrze obě dvě ty incize. No a hlavně potom pro vás je důležité neporanit tady ty orgány, struktury, které jsou tadyhle vpředu. A to se může stát například, když se provádí abdominoperinální amputace rekta, kdy se vlastně takhle vyřízne anální otvor nějakého nízce uloženého karcinomu, který budou stát do svěračů, takže nemůžete zachovat kontinenci. Pak ten člověk má trvalou stomii, ta první fáze operace jde z pánve, kde se vlastně uvolní ten konečník až na dno pánevní. A druhá fáze je takzvaně perineální, to znamená v té litotomické poloze, kde to tu takhle upříznete a jdete vlastně zevně od těch svěračů, jdete do hloubky a vlastně potom takhle říznete to dno pánevní skrze musculus levator ani a tím se potom spojíte s tím prostorem, který jste tam už udělali z břicha. No a vlastně celý ten konečník i anální kanál se odstraní a to dno pánevní se potom tady dole zašije. No a tam je důležité u těch žen neporanit pochvu a hlavně u mužů potom vepředu tadyhle probíhá uretra a je celkem problém, když se při té operaci ta uretra poraní. A může vám posloužit jako pomůcka to, že víte, že vlastně tady máme centrum perineále, které je tam hmatné, jako takový tuhý, pružný vazivový klín. A víte, že je vlastně při zadním okraji té diafragma pelvy, diafragma urogenitále, která vám probíhá takhle mezi tubera ischiadica. Takže když se před tím análním otvorem takhle proložíte spojnici mezi tubera ischiadica obou dvou stran a budete se zdržet za ní, tak tu močovou trubici nemůžete poranit. No, takže tady to je tak na představu, co vlastně se skrývá tady pod tou litotomickou polohou, tady pod tou kůží, to pánevní, máte teda se rozdíl mezi tím dnem pánevním u muže a u ženy, u ženy je to samozřejmě širší, tak jak je širší celá pánev. Tady potom jsou cévy a nervy, které tam vlastně probíhají, zásobují a inervují to dno pánevní a inervují ty levátory. Jsou to vlastně větve z nervus pudendus, takže tady to jsou větvičky, které vlastně jdou k těm svalům na pánevního, je takhle musculus interani externus. A ten nerv vlastně probíhá v Alcockově kanále, jak už jsme říkali. A vlastně máme například váza pudenda interna, která takhle běží s tím nervus pudendus takhle zezadu a vlastně inervují to močopohlavní dno. Ale tady to, co je inervace, ta hráz takhle zepředu při tom ventrálním obvodu, tak to už jde vlastně směrem takhle od třísla. Protože třeba že jsou arterie nebo véné pudendé externé, které se potom vlévají do véna saféna magna, tak to jsou potom žíly, které už jsou tadyhle ventrálně a ty jdou směrem k tříslu. No, takže ta zadní část, tak v podstatě celé močopohlaví je inervováno a zásobeno tady z toho nervus pudendus,
a za půjdem na interna, zatímco ty externí, ty potom jdou takhle zepředu přísla. No a vlastně všechny tyhle ty větvičky, to se potom naučíte, jak se teda jmenuje, tak ty jsou potom větvěny vlastně za průběhu toho nervu v alkokově kanále. No, takže máme ten alkokův kanál nasondován. Je to tedy kanál, který vzniká v duplikatuře fascie musculus obturatoris internus. Je tedy, běží tedy na laterální straně fossa ischioanalis. No a protože ten nerv tady běží dosti dlouho, může to být třeba 4-5 cm dlouhý ten kanál, a jeho stěny jsou tvořeny pouze fascí, tak skrze tu fascii mohou ty jednotlivé větvičky takhle vlastně pronikat, perforovat a zásobovat potom ty příslušné struktury. Tak, tady máme potom průběh teda toho nervus pudendus, který vlastně potom pokračuje až tady v té štěrbině, jak jsme vlastně říkali, že jo, nervus dorsalis penis. No a používají se ještě v klinice dva takové postupy, které využívají průběhu vlastně toho nervu a uspořádání pánevního dna. První z nich je vlastně svodná anestezie blok nervus pudendus, která se může používat v gynekologii, v porodnictví. A znamená to vlastně nalezení, vyhmatání si přes pochvu té spina ischiadica, kolem které se ten nerv obtáčí, a do její blízkosti potom takhle aplikuje lokální anestetikum. Takže to je svodná anestezie. A druhá věc potom, která se užívá v porodnictví, tak to je epiziotomie, neboli nástřih té hráze při porodu. Protože to dítě s tou velkou hlavou, jak vlastně se prochází těmi porodními cestami, tak vlastně může nekontrolovaně způsobit poškození a natrhnout tam nějakou vazivou strukturu nebo nějaký sval. A mohou třeba po letech potom vznikat problémy s kontinencí díky vlastně tomuhle zastaralému porodnímu traumatu. A proto ti porodníci velice často dělají tyhle ty nástřihy hráze, tak by vlastně to bylo kontrolované trauma, které se potom ještě skončí ten porod zašije. A ta epiziotomie se buď to provádí takováhle střední nebo laterální. No, střední epiziotomie by byla takhle, laterální by byla takhle. A při té laterální se vlastně takhle nastřihnou ty svaly pánevního dna, při té dorzální potom to jde takhle do toho centrum tendinei. A která si myslíte, že z těchto dvou epiziotomií by měla být preferována? To je taková lepší a má méně komplikací. Jestli ta střední nebo ta laterální. Jo, tedy správně píšete všichni, že laterální, a to proto, že když vlastně přestřiháváte jednak tu centrum tendinium jako takové dost důležité, a hlavně se může přitom poranit i zevní svěrač rekta, no, který se vlastně upíná, to je střední část, jak jsme si říkali, se upíná do toho centrum perineále, takže takhle vzadu máte rovnou rektum a svěrač, takže ne, se nedoporučuje tam cokoliv provádět, aby se to nekomplikovalo, takže se provádí jako ta laterální epiziotomie na střih té hráze. No a tady máme tedy to nejobtížnější z té topografie. Naštěstí pan profesor Kachlík to má krásně zpracovaný ve svých přednáškách, takže pak, až se to budete učit, tak se na ně určitě podívejte. A bohužel teda v každé učebnici je to uvedeno jinak. V tom čtvrtém vydání Memorixu je to taky dost strašně napsaný. V pátém vydání už jsme to snad konečně pravili, takže to odpovídá skutečnosti. A jde tam teda o to, že když se podíváte na tenhle ten obrázek, tak to je ten starý koncept, kdy se říkalo, že je tam musculus transverus perinei profundus, a že je tam nějaká fascia diafragmatis urogenitalis inferior a superior. No to už neplatí. V současnosti byste tady měli mít v podstatě jenom diafragma urogenitále, kterou teda tvoří membrána perinei u ženy. U muže se tam může objevit tadyhle membrána perinei a nad ní jakoby ten sval, ten musculus transverus perinei profundus. A skutečnost je taková, že ta svalová vazová vlákna se tam prostě proplétají a žádné jasné rozvrstvení tam není mezi tou membránou vazivou a mezi tím svalem. To, co ale zůstalo, co se uvádí do dneška, je to, že když máme tadyhle musculus levator ani, takže na jeho spodní ploše je fascia diafragmatis pelvis inferior a nahoře je fascia diafragmatis pelvis superior. O to zůstalo. To tam takhle je, ten sval tam je přítomný a má teda nahoře i dole má zvláštní fascii. Tak a jaké jsou ty jednotlivé vrstvy a fascie, které to kryjí? Zase bohužel každá z těch fascí má mnoho názvů, alespoň dva nebo tři. Tady to máte napsáno tak nějak, aby se to teda dalo pochopit, aby to bylo analogické, ale
Ale pak vám ještě uvedu tu druhou věc, která je taková asi modernější názvoslovně, takže by pan profesor asi slyšel radši. Nicméně tady můžeme říct, že tadyhle máme v podkoží fascia perinei superficialis, to je tady tahle ta fascie, která vlastně je podkoží. A stejně tak potom existuje fascia perinei profunda, neboli galaudetová fascie. A ta fascia perinei profunda, to je vlastně fascie, která vám takhle kryje ta topořivá tělesa a ty svaly. No, takže to, co máte nakreslené tady, tohle to, co kryje muskus bulbus spongiosus a muskus ischiocavernosus, vlastně kryje to i tady ten muskus transversus perinei superficialis, to je fascia perinei profunda. No, fascia perinei profunda, zatímco v podkoží ještě nad tím je fascia perinei superficialis. A teprve pod tou fascií, pod tou hlubokou fascií se nachází membrána perinei. No, takže tady to zelené, to by měla být právě membrána perinei. No a teďka prostory, které nám to ohraničují, jsou teda jednak spatium subcutaneum perinei, to je tady toto, nebo taky sacus subcutaneus perinei se tomu říká. Takže to je to, co je mezi tou povrchovou fascií a mezi tou hlubokou fascií perineální. Další prostor je spatium superficiale perinei a ten je vlastně takhle mezi tou hlubokou fascií a mezi membrána perinei. A je to tedy ten prostor, který obsahuje ta topořivá tělesa a ty příslušné svaly, ten muskus bulbus spongiosus a muskus ischiocavernosus. A pak máme membrána perinei a to, co je vlastně v hloubce pod membrána perinei, tedy nad ní vlastně, tak to je spatium profundum perinei. A to spatium profundum perinei tedy vyplňuje ten muskus transversus perinei profundus a směrem nahoru to potom pokračuje do fossa ischioanalis. No a další potom vrstva, kterou ta fossa ischioanalis je zakončená, je právě muskus levator ani a ta fascia musculi levatoris ani inferior, nebo fascia diafragmatis pelvis inferior. No, takže takhle je to současné pojetí těch prostorů a fascií. A teďka ještě, abychom to měli... Mně se to přišlo právě z cyklu a neviděla jsem, jak jste ukazoval rozdíl mezi tím spatium subcutaneum perinei a tím superficiale, tak jestli byste to prosím zopakoval. Jo, to spatium superficiale, nebo spatium subcutaneum, to je tenhle ten prostor, tady je to bílé, jak je naznačeno, a je to mezi tou fascia perinei superficialis, která je tadyhle, a fascia perinei profunda, která vlastně tadyhle takhle kryje to topořivá tělesa. No a spatium superficiale, tak to je prostor, který obsahuje topořivá tělesa. To znamená, to je prostor mezi tady ta fascia perinei profunda a mezi membrána perinei. Děkuji moc. No a teďka, aby to nebylo tak jednoduché, tak si řekneme to samé, ale zase s jinými názvy, které dneska se popisují. Tady to je vlastně takhle popsáno tak jako logicky, jo, abyste tam měli nějakou fascia perinei superficialis a fascia perinei profunda, abyste měli nějaké spatium superficiale perinei a spatium profundum perinei. No, to je podle mě takový dost logický. Nicméně každý z těchto názvů se dá říct ještě jinak. A to takhle, tady to je vlastně z přednášky pana profesora, tak jak to přednášívá on. Je to se všemi těmi možnými synonymy. A to tak, že místo té fascia perinei superficialis se razí pojem stratum membranosum tele subcutane. To je tady ta vrstvička svalově vazivová v podkoží, kterou už znáte. Odkud ji znáte? Stratum membranosum, jste to uslyšeli. No, je to jednak výborně tady Matouš, skarpova fascie na břiše, ano, ještě někde. Fascia saféna, super. A ještě někde ji najdeme. Tunica dartos na skrotu, to je pokračování, to je taky pravda. A ještě někde na úplně jiné oblasti těla se nachází. Taky to přednášel pan profesor a je to oblast, která mě jako chirurgově dost vzdálená, je to vlastně na obličeji.
Má to zkrátku SMAS, nebo SAMS, Superficial Musculoaponeurotic System, jo, SMAS, no přesně tak. Jo, takže to, kde máte i mimické svaly, tak tady to jsou vlastně 4 nebo vlastně 5, jestli to tunika dartos. Takových těch hladkých, nebo ne hladkých, ale vlastně svalových a vazivových systémů, které se nacházejí v podkoží. Vlastně to podkoží vám rozdělují na dvě vrstvy. Jo? Takže ta fascia perinei superficialis, jako pokračování skarpovy fascie, tady se tomu říká tady kolesová fascie, na tom perineu, tak to se nejnověji asi nazývá ztrátu membranózum tele subkutáne. Takže to je ta fascia perinei superficialis, neboli toto. To je těžko říct, co tam je, asi ta 17 na to míří. Tak, pak máme, pak jak jsme říkali, že je teda fascia perinei profunda gaudete. A to je tedy toto, to je ta fascia, která kryje topořivá tělesa. A tý se říká pro zjednodušení fascia perinei. Jo, tady už se neříká, že tím, že tady máme ztrátu membranozum, tak už je zbytečný říkat fascia perinei superficialis a profunda, ale říká se tomu jenom fascia perinei. A kdybyste chtěli ještě složitější název, tak by to mohla být fascia investiens perinei superficialis. No, pak máme membrána perinei, o té jsme tady mluvili, ta jasná, to tady takhle kryje ze spoda diafragma urogenitále. Tadyhle. A fascia diafragmatis pelvis inferior, to je to, co je vlastně na spodní straně mozku levatoris ani. Jo, takže to jsou ty 4 fascie, které tady jsou tedy přítomny, když jdete z povrchu do hloubky, abyste se dostali od úrovně kůže a podkoží vlastně až na ten musculus levator ani. Jo, tedy ztrátu membranozum téhle subkutáne, fascia perinei, která vám tady je topořivá tělesa, membrána perinei, která je ze spodu diafragma urogenitále, a fascia diafragmatis pelvis inferior, která ze spodu kryje musculus levator ani. A tady máte spoustu těch dalších synonym, která už dneska neplatí, nebo platí jenom částečně. No, není asi chyba, když je tak nějak uvedete, jenom tady ta fascia diafragmatus urogenitalis inferior superior, tak to už prosím rozhodně nepoužívejte, to už je dávno překonáno. Ale jinak ty všechny ostatní pojmy, tak to myslím, že můžete použít. Tak je tohle to jasné, tyhle ty fascie. Ještě si řekneme ty prostory, si ještě řekneme v zápětí, jenom teďka ty fascie. To jsou tam 4 fascie takhle pod sebou a nejnovější názvosloví ztrátu membranózum téhle subkutáné, fascia perinei, membrána perinei a fascia diafragmatis pelvis inferior. Vím, že to je strašná věc, ale když si to několikrát nakreslíte, schematicky pojmenujete, tak se to naučíte. Tak, jasné? Tak jestli jo, tak si tady ukážeme teďka, jak je to s prostory, takže známe fascie a teďka následují prostory. Takže to tukové vazivo podkoží, to znamená to, co máme tadyhle, je vlastně tadyhle, tak to je vlastně sacus subcutaneus perinei. No, to je tedy toto a vlastně zasahuje to až sem, zasahuje to až do tohoto prostoru. My jsme si předtím říkali, že to je vlastně mezi tady touhletou fascí, tou superficiální a tou hlubokou perineální fascí, neboli nám nakonec toho vlastně zůstala jenom tu ztrátu membranózum téhle subkutáné a ta fascia perinei. Jo, a je to vlastně pokračování toho podkožního vaziva, protože je to to samé jako skarpová fascie, která vám taky to vazivo jenom rozděluje na takovou tu povrchovou část a hlubokou část. Takže ten sacus subcutaneus perinei, to je vlastně podkožní tuk, který se nachází tadyhle pod tím ztrátu membranózum. Takže tady je ta 18, to je sacus subcutaneus perinei, nebo spatium subcutaneum. A pak následuje to, co je mezi fascia perinei a membrána perinei. Membránu perinei máme tady, fascia perinei je tadyhle. A je to tady ten prostor, který obsahuje ta krůra clitoridis, u ženy a musculi ischio cavernosi, to znamená toto, bulbi vestibuli a musculi bulbo spongiosi, to je toto. No a dorzálně při tom zadním okraji diafragma urogenitále jsou tam ty musculi transverzi perinei superficiales, pokud jsou tedy vyvinuty u té ženy.
No, takže tohle to obsahuje to spatium superficiale perinei nebo compartmentium superficiale perinei, aby těch názvů nebylo málo. No a následuje to, co je tedy nad membrána perinei, znamená tadyhle, od toho do hloubky, a to je sacus profundus nebo spatium profundum perinei, kde teda máme musculus transversus perinei profundus, pokud tedy je vyvinutý nebo byl by vyvinutý, je to spíš u té mužské pánve než u ženské. A potom hlavně, tam jsou ty tři svaly močové trubice, to je to, jak jsme si uváděli, že teda máme musculus sphincter uretra externus u ženy i u muže, a navíc žena má ty další dva svaly, nebo je ten musculus sphincter uretro vaginalis a musculus compressor uretre. A říkali jsme si, že jsou to vlastně svaly, které jsou nad membrána perinei, které jsou součástí už toho sacus profundus. No, zatímco součástí toho spatium superficiale by byl ten musculus ischial cavernosus a bulbo spongiosus. To jsme viděli na tom hezkém, ale špatném obrázku. No a konečně další prostor, ten nejhloubější, ten je potom tadyhle, a to je už ten recessus pubicus fossae ischio analis. Tak je to jasné teďka. Nebo je v tom ještě větší zmatek. No a tadyhle poslední slide, kde to máte úplně všechno dohromady, nakreslené, jak ty fascie tadyhle černě, tak ty jednotlivé prostory červeně. No, takže opravdu to chce, tady se to nenaučíte, takže si to budete opakovat jako nějaký zaříkávadlo, ale zapotřebí si nakreslit tenhle ten obrázek, nakreslit si tam ty fascie různýma barvičkama, vyznačit si tam ty prostory a naučit se, co kde je. No, nepředpokládám, že teda součástí tohohle testu by byla až takováhle těžká topografie, ale přece jenom aspoň, jak se jmenují třeba ty fascie a jak tam jsou uloženy ty svaly, tak to byste vidět už teďka měli, k tomu budu pánevní. Takže jsou nějaké dotazy tady k tomuhle. Myslím, že tímhle to pánevní pomalu budeme zakončovat. Tady se ještě někdo ptá. Jo, mezi ráfem muský levátory sání ligament máno kupcigiome mezera. To je pravda. Jo, mezera ta tam je, která vlastně umožňuje vlastně spojení mezi pravou a levou fosa ischio analis. Ještě se někdo ptá, tunika dartos. Když mi to ujelo, tunika dartos labiorum u ženy to taky patří jako tunika dartos scroti, to je vlastně to samé, jo, taky patří do toho povrchového systému mozku aponeurotického. Tak kde je spatium subcutaneum perinei, tak spatium subcutaneum perinei nebo sacus subcutaneus perinei, ten je tadyhle. Je to vlastně pokračování toho podkoží, jo, podkoží to máte jako tady, už je podkoží, pak následuje to stratum membranosum, nebo taky fascia superficialis perinei dříve, ta kolesová fascie. Je to tady pokračování té skarpové fascie. No a to spatium subcutaneum, to je mezi tady touhle fascií a mezi tou fascia perinei tadyhle. No, nebo fascia perinei profunda, co to máte říká. Takže to je tohle, tak jak je to naznačené v tomhle obrázku. Tak a ještě jedna nota z glandule vestibularis majoris u ženy, z bulby vestibulí se ve spatium perinei superficiale, přesně tak. No, přesně tak, myslím, že to je právě blbě napsaný v tom čtvrtém vydání Memorixu. Tak, no, takže na tom se pořádně zamyslete, koukněte se na obrázky, ten je z nich asi takový nejinstruktivnější a myslím si, že opravdu už teda správně. S těmi názvy, které teda jsou nejmodernější a které by po vás zřejmě chtěli. A případně si poslechněte ještě část přednášky od pana profesora, kde tady přesně o tomhle to mluví. Takže jestli můžeme teda opustit pánevní dno a podívat se na ty pánevní fascie, tak bychom teda přistoupili k té druhé části přednášky, tak se teda zatím chvíli kochejte tímhle obrázkem. Já tady jenom musím zatáhnout, protože mi svítí sluníčko do očí. Malý moment. Tak a je tu někdo, kdo rozumí tomuhle obrázku?
nebo kdo aspoň tuší, o čem tenhle obrázek je, nebo co vlastně znázorňuje. No je určitá taková kapitola v tom močopohlavním ústrojí, kterou právě přesně tenhle obrázek znázorňuje. Tak co myslíte, že by se, jak by se to dalo naznačit, označit taky tenhle obrázek? K čemu tyhle struktury všechny slouží? Fixace jednotlivých struktur, tak, závisný aparát ženy, fixace úteru, jo, přesně tak. Jo, vlastně máte otázku vlastně u dělohy, když se učíte dělohu, tak vlastně jedna z takových těch podkapitol, tam je fixační aparát a podpůrný aparát, nebo závisný aparát, jo, závisný a podpůrný aparát dělohy. Je to vlastně ligamenta, která nám tam fixují tu dělohu, respektive ten, to hrdlo děložní, který je vlastně takovým centrálním bodem v té pánvi, no, která musí být správně fixována. Je to vlastně, ona vlastně ty pánevní orgány u ženy, my se tady vlastně budeme bavit u ženské pánve, protože tady ty ženy to mají teda složitější, jako ostatně všechno. A tam ta fixace je vlastně na takových třech úrovních a vlastně zajišťuje to fixaci všech těch pánevních orgánů, no, tak aby byly teda drženy ve své poloze, aby měly správnou funkci, protože to, o čem jsme mluvili, to znamená to dno pánevní a hlavně ta diafragma urogenitále, to je takový ten podpůrný aparát, který to jako ze spoda podpírá, ale přesto ty orgány jsou natolik vlastně natolik těžké v uvozovkách, že musí být ještě zavěšeny, jo, pomocí takovýchhle vazů a fascií a sept mezi nimi, tak aby vlastně byly udržovány v té své poloze. Jo, aby tyhle ty závisy byly nejenom tedy pružné, ale zároveň nejenom tedy pevné, ale zároveň pružné. Jo, aby se umožnilo třeba i zvětšení té dělohy v těhotenství a podobně, aby to reagovalo na různou náplň těch orgánů, že jak močují měchýř, tak děloha, tak rektum se zvětšují se svojí náplní. Plus tam jsou změny, třeba na to naléhají kličky střevní, jsou různé změny vlastně při poloze těla, těch orgánů a tlaku a tak dále. Takže tam musí být zároveň takovéhle pružné závěsy a nejenom takováhle ta pevná svalově vazivová podpora. No, takže to je zapotřebí si k tomu uvědomit a nejenom teda u mě ten suchý anatomický popis, abyste vlastně věděli, k čemu tam ty struktury vlastně jsou. No, pánevní fascie. Tak pánevní fascie jsou vlastně v podstatě dvojí. Je to fascia pelvis parietalis a visceralis. A vy se můžete setkat s nějakým takovýmhle obrázkem, který se na vás teda vlastně taky chce, když kreslíte ten frontální řez pánví, jak byste tam měli správně označit ty pánevní fascie. Měla by tam být tady ta fascia obturatoria. A pak je tady nějaká ta fascia diafragmatis pelvis inferior a superior. A ta superior to je vlastně toto. Spolu s fascia obturatoria vám to vytváří ten parietální list pánevní fascie. A pak je tady viscerální list pánevní fascie, to je ta osmička. A pak je tady jejich přechod, který se označuje jako arcus tendineus fascie pelvis. No a to je vlastně všechno, co o těch pánevních fascích, taková ta tradiční anatomie nabízí teda studentovi prvního ročníku. To je takovou velice zjednodušenou a hrubě zkreslenou představu, která asi ke zkoušce by stačila, nebo aspoň nám tehdy v tom prvním ročníku to stačilo. No a jsme potom nepátrali, ale přece jenom ono je to daleko, daleko složitější a je to dost důležité. Takže ta parietální pánevní fascie, to jsou vlastně fascie, které kryjou tyhle ty příčně pruhované svaly. Takže ta obturátorová fascie, fascie vlastně musculus levator ani, tady vlastně by byl ten přechod, to zavěšení, ten arcus tendineus musculus levatoris ani. No to je vlastně jenom přechod jedné parietální fascie ve druhé. Ale tadyhle to, co je znázorněné, to je tedy něco jako ten arcus tendineus fascie pelvis, to znamená přechod té fascie parietální do viscerální, ale není to tak jednoduché, jak je tady nakreslené. No a viscerální pánevní fascie, tak ta jednak zaobaluje ty pánevní orgány, tvoří to jejich fascie proprie, to se týká hlavně tedy konečníku, který je obalený vlastně tukem, je tam takový tukově lymfatický obal, který je obalený vlastní fascií, je to vlastně mezorektální fascie, která ho zaobaluje.
A potom tyhle ty pánevní fascie jsou taky uspořádány v jakési horizontální ploténky nebo podélné vazivové pruhy, které vlastně fixují ty orgány. No, ty horizontální ploténky, v těch probíhají cévy do zásobení těch orgánů, a ty vazivové pruhy, které tam běží podélně, tak ty vlastně ty orgány potom fixují a zavěšují, jako třeba tu dělohu. No takhle nějak by to vypadalo, kdybychom vlastně sundali to peritoneum a podívali se do pánve, ale nebylo by to úplně přesně tak, jak je to tady nakreslené, protože tam vlastně tyhle ty vazivové pruhy nejsou tak jasně vyjádřeny, ale jde tam o to, tam byste vlastně viděli prostě vazivo, řídké kolagenní vazivo, trošku z příměsí tuku, a až při nějaké bližší preparaci, kdybyste vlastně šli tak, že byste to řídké kolagenní vazivo tímhle tím způsobem preparovali a prostě bez násilí byste postupovali tam, kam vám to dovolí, třeba na tupo prstem, tak byste s tím prstem potom mohli vyhloubit takovéhle jamky, to je vlastně v těch zeslabených místech, které normálně tedy nejsou takhle prázdné, jsou úplně právě tím tukovým vazivem, jsou to ty jednotlivé prostory v malé pánvi, o kterých se budeme bavit zítra. Bylo by to takhle třeba pararektální prostor, tady to je paravezikální prostor. No a tady ty zesílené vazivové pruhy, to je vlastně to zesílené vazivo, no, které tam zůstává a které se vlastně formuje tím, že vlastně potřebuje fixovat a zavěšovat ty orgány. A ty pruhy tedy jsou jednak, jak jsme si říkali, takhle vertikální, ze předu do zádu, vlastně směrem od těch pubických kostí k os sacrum. A ty tady fixují ty jednotlivé ty orgány. A pak to jsou pruhy, které jsou vlastně takhle horizontální a ty běží z boku malé pánve a v nich potom přicházejí cévy, které ty orgány zásobí a nejlíp je to vidět právě na děloze, kde tady je ligamentum kardinále uterí a v něm probíhá arteria uterína. A tou tepnou, která vlastně zásobuje tyhle ty orgány, je arteria iliaca interna, která vám běží takhle do pánve po její straně. A zároveň to, co tady vlastně vidíte, to je takovýhle to vějířovitý zbíhání těch vláken, tak to je vlastně taky jeden z těch přechodů parietální fascie, kterou byste měli tady ještě na tom musculus obturatorius, ve fascii viscerální. No je to jakýsi v podstatě takový závěs dělohy, bychom mohli říci. My teda mluvíme o tom mezometriu, které je v ligamentum latum uterii, ale ten skutečný závěs, který obsahuje opravdu fixuje a ve kterém běží ta céva, děloze, ta arteria uterína, tak to je právě tady v oblasti ligamentum kardinále uterí. No, je to skutečný fixační závěs. Zatímco to ligamentum latum, to tam vlastně jenom jako jakási peritonální duplikátor, ve který taky běží cévy, ale nemá už tu fixační funkci pro dělohu. Nebo jenom částečnou, bychom mohli říci. Tak, tady pak máme to vyjádřené ještě ty prostory, tady je to zase naopak, vždycky si uvědomte, co je opředu, co je vzadu, takže tadyhle máme os pubis, močový měchýř, hrdlo děložní, rektum a os sacrum. A tady jsou spíš znázorněny ty jednotlivé prostory, takže tady o tom se budeme mluvit zítra, ten paravezikální, perirektální, vezikovaginální, rektovaginální a tak dále. Tam celkem 9 prostorů, který si zítra budeme podrobněji popisovat. A jenomže ty prostory vlastně vznikají nebo jsou odděleny pomocí těch různých vazivových struktur a ty se jmenují často podle toho, kde začínají, kde končí. A jsou to tedy opravdu jenom zahuštěné pruhy vaziva, které se nachází v té malé pánvi pod peritonem a nejsou to skutečná ligamenta. Stejně jako ty fascie, taky nejsou skutečné fascie. Tak, tady takhle pro zjednodušení, my si ty horizontální pruhy s těmi cévami, které tam probíhají k orgánu, můžeme rozdělit do takových třech plotének. Je to jedna tedy vezikální ploténka, genitální a rektální ploténka. No a cévy, které tady jdou, tak když si tady představíte, že tadyhle máme arteria iliaca interna, tohleto je vlastně ta parietální fascie a tady potom běží pruhy podél těch cév, které vlastně přichází ve fascii viscerální. No, takže tady máme do té vezikální ploténky, tady vlastně jde arterie vezikales superiores a inferiores. Ty arterie vezikales superiores, ty vlastně vycházejí z arteria umbilicalis, která potom tady periferně obliterovaná, takže tady to by správně byla umbilikální tepna a z ní jdoucí arterie vezikales superiores. Tadyhle máme tu genitální ploténku, kde běží arterie uterína, neboli tohle ligamentum kardinále uterí. No a tady je potom rektální ploténka, kde k rektu běží arteria rectalis media.
No a tím, jak probíhají ty ploténky nebo to zahuštěné vazivo, tak vlastně ten prostor tady mezi tou parietální a viscerální pánevní fascií, který je vyplněn řídkým vazivem, takže lze ho velice snadno vypreparovat na tupo. A my to uvidíme potom zítra vlastně tu preparaci, jak se provádí při laparoskopii, ale napitevně byste tam mohli prostě strčit prst a rozhrnout to tam, kde vám to nekladlo odpor. Takže byste tam potom si vytvořili vlastně umělé takové prostory, kde tady by byl tady prostor paravezikální, tady by byl prostor pararektální, za rektem by byl retrorektální prostor a tady by byl pak nějaký prostor, tady to jsou takový starší názvy jako retrovezikální, prerektální, to můžeme takhle zatím nechat a zítra si řekneme, jak se potom ty prostory jmenují doopravdy, jak vypadají doopravdy. A tady to je jen k takové té představě toho, jak je to rozděleno na ty ploténky a jaké cévy vlastně oni odklápějí. Tak, tady máme potom další obrázek, který vám říká už, jak je to s tím závěsným aparátem a s těmi ploténkami vertikálními. Jo, my si zase můžeme představit, až když to vrátím, že jak jsou ty ploténky takhle horizontálně, tak ty jejich okraje vlastně vám tady vytváří zase nějaký další spojení mezi těmi orgány, který je uspořádáno vlastně v podstatě takhle vertikálně. No a tady to je obrázek a zase i myslím, že obrázek žádaný ke zkoušce, který byste měli nakreslit, když to na to otázku, tedy závěsní aparát dělohy a říct, jaké struktury vlastně slouží k tomu, že fixují dělohu. A ta děloha je fixována v tom svém hlavním bodě, v tom hypomochlionu můžeme říct, který teda tvoří hrdlo děložní a k němu se teda zbíhají tadyhle tři hlavní struktury. Jsou to sakrouterinní vazy, tadyhle, které jdou od sakrum děloze, pak je to tady to ligamentum kardinále úterý, no a pak je to tento vaz, který teda klinicky se označuje jako pubocervikální fascie, hnedka se k tomu ještě dostaneme, ale anatomicky podle průběhu by to bylo vlastně ligamentum, dokonce se říká tady pubovezikále a vezikouterínu, že má takhle dvě části. No, ve skutečnosti jsou to vlákna, které jdou takhle, zase ta mediální vlákna jdou jenom k močovému měchýři, takže to je vlastně pubovezikální ligamentum a ta vlákna, které jsou laterálně, jdou až k té děloze, takže jakoby pubouterinní vazy se píše v anatomických učebnicích a teďka tady na to nevidím, jak je to tady označené, tady trojka moču vezikouterínu. No, ale protože to jde vlastně k tomu krčku, k cervixu, tak anatomicky se tomu říká pubocervikální fascie. A proč to si řekneme zápětí. No, takže tady je to takový zjednodušený obrázek, který asi každý tak nějak se naučí nakreslit, pochopí, jak tam ty vazy probíhají. A opravdu je to extrémní zjednodušení a to proto, že ve skutečnosti, když to vymalujete potom trojrozměrně, to vypadá nějak takhle. Jo, tady máte ty struktury, tak jak vypadají doopravdy, třeba to sakrouterinní ligamentum. Tadyhle máme pubocervikální fasci a nějaké ty další vazové struktury. A tady je ligamentum kardinále úterý. Tak, takže tím obrázkem se teďka chviličku pokochejte a tak si ty struktury probereme a až na konci ten obrázek uvidíte znova, tak už mu krásně porozumíte. Tak, tady se někdo ptá, ještě v memorixu jsou tři fascie. Fascia pelvis parietalis, visceralis a investiens. To teďka nevím, co je myšleno tu fascia pelvis investiens teda. Tak na to se taky musím podívat, co tím vlastně myšle. Jestli je to myšlený ten přechod té parietální viscerální fascie, je to možné, no, ale nevím. Nebo je to podmožné té viscerální fascie, to fakt nevím. Že pokryje superitonální orgány. Jo, tak to je vlastně asi podmnožina té viscerální fascie, bych řekl. Jako je ta mezorektální fascie. Tak, tady máme ještě k té otázce, co je to teda ten podpůrný závěsný aparát dělohy, když se to budete učit, pro účely testu tedy. Takže podpůrný aparát je ta diafragma pelvis a diafragma urogenitále. Jo, musculus pubovaginalis, to je teda něco jako ten musculus puborektalis, jak jsme mluvili o tom pubovisterálním svalu, který tu vagínu vlastně táhne dopředu. No a závěsní aparát, to jak jsme říkali, to ligamentum kardinále úterý, ligamenta sakrouterína, tady ta pubovezikále vezikouterína a samozřejmě ligamentum teres úterý, který jde od rohu děložní směrem do tříslavného kanálu. Takže tohle se po vás chce vyjmenovat a nakreslit, když pak se vytáhnete u zkoušky třeba dělohu a bude to na tom podpůrném závěsném aparátu. Je to takové taky didaktické zjednodušení, ale my si řekneme, jak to teda doopravdy
vypadá a jak to funguje. Tak, tohle je obrázek z přeslovné chirurgické anatomie, že tohle toho si moc nevšímejte, ten je velmi, velmi pěkný a přesný, ale moc složitý v tuhle chvíli. Koukněte se na tenhle obrázek. Tady jsou ty dvě hlavní ligamenta nebo fascie, které vám tady fixují ten krček dělohy, nebo to hrdlo dělohy. Je to teda takhle směrem dorzálně, to ligamentum sacrouterinum, a z přední strany je to pubocervikální cervikální fascie. No, už jsme o tom mluvili, že je to tady od osku bez cervixu, proto se to tak jmenuje, jinak se tomu dá říkat i ligamentum pubovesicale a vesicouterinum. A vidíte, že jsou to vlastně dvě takové smyčky, které tu dělohu, tedy to hrdlo děložní, udrží v jejím postavení, takže to máme tady a tady. Plus ještě teda z laterální strany, tam jde tu ligamentum kardinále úterý. Takže ty vám udržují ty dělohy. Teďka je ale velice důležité si uvědomit, co to vlastně je ten arcus tendineus fascie pelvis a jaký je skutečný tvar té pubocervikální fascie. To je ta pubocervikální fascie, tedy nejenom, že jde takhle zepředu k hrdlu děložnímu a že fixuje tedy tu dělohu takhle směrem dopředu, ale ona, ta pubocervikální fascie, je extrémně významná pro fixaci pochvy, protože ona ve skutečnosti má tvar takovéhle trojúhelníkovité ploténky, tohle pubocervikální fascie, která odstupuje z arcus tendineus fascie pelvis a vlastně takhle mediálně se upíná na přední a laterální okraj pochvy. No a tady je vlastně ukončena, tak jak je to ligamentum kardinále úterý, tak tam je ta pubocervikální fascie zakončena. No, takže takhle si pamatujte, že tohle je tady ta pubocervikální fascie, toto. Tady to je ligamentu, tady to je arcus tendineus fascie pelvis, tohle je ligamentum kardinále úterý a tady to je sakrouterinní vaz. No a jaký je teďka vztah? Teďka můžete být zmatený, že arcus tendineus musculatoris ani a arcus tendineus fascie pelvis. Tak, když se na to podíváme, tady to teda máme trošku stížené tím, že je to povlečeno tou fascií, ale když si zase představíte, že tadyhle máme musculus obturatorius internus, tady je arcus tendineus musculi levatoris ani, jak jsme si říkali, že jde od ospubis tadyhle ke spina ischiadica a od ní začíná levátor. Ten levátor, ten je vlastně schovaný tady, takže pod tím žlutým začíná musculus levátor ani, kde je to musculus coccygeus, to je taky jasné. No a ten arcus tendineus fascie pelvis, tak to je vlastně přechod té parietální viscerální fascie. Viscerální fascie to je toto, parietální, pardon. Parietální fascie to je tohle, to je fascie na tom musculus levator ani. Správně se ji teda říká fascia diaphragmatis pelvis superior. A ta vlastně tady přechází v téhleté linii, přechází ve fascii pubocervikální, to znamená v tu trojúhelníkovitou ploténku, která, jak tady vidíte, se potom upíná do toho předního okraje pochvy. No a tomuhle přechodu se proto říká arcus tendineus fascie pelvis. Tadyhle. No aby toho nebylo málo, tak ještě tadyhle dorzálně se od toho odděluje šikmo úpon rektovaginální fascie. No a rektovaginální fascie, to je vlastně vazivová ploténka mezi pochvou a mezi rektem, která taky ale vychází ze stěny malé pánve a taky vychází v tomhletom bodě, je to vlastně přechod té parietální fascie ve fascii viscerální, respektive v tu rektovaginální. No a vlastně to, že se to tady takhle odděluje, a tadyhle dopředu jde teda ta pubocervikální fascie, tady vzadu jde rektovaginální fascie a to je vlastně příčina toho, proč ta pochva má takovýhle tvar, jaký má. Vy jste si říkali, že na řezu má tvar písmene H, tady v tom svým středním průběhu a to je daný právě tím, že dopředu to táhne pubocervikální fascie a dozadu to táhne rektovaginální fascie. No, takže proto ona se takhle rozšiřuje. No a tadyhle zepředu si teďka už všimněte, ještě o tom budeme podrobně mluvit, že tady dopředu do té pochvy je vlastně vtlačena močová trubice. No ta močová trubice opravdu také přesně naléhá na pochvu a vlastně vtlačuje se do ní. Tvoří tam nějakou prominenci. Takže to taky tam se podílí k tomu, že je to takhle v tom, že je to takhle to písmeno H a stejně tak zezadu se jemněji vtlačuje rektum. No a vlastně všechno to probíhá takhle na šikmo. Neprobíhá to takhle svisle, jak je někde občas nakreslený, ale běží to všechno hodně, hodně šikmo a ta pochva běží tadyhle téměř horizontálně.
před tím rektem. Tak, ještě pár obrázků, které jsou téměř na to samý téma, ale trošku nám to zpřesní. Tak tady to máme ještě jednou. A máme tady, to jsme si už ukazovali z trošku vzdálenějšího pohledu, takže opět arcus tendineus muscularis ani, běží v té linii od os pubis ke spina ischiadica. Tohle to celé, to je vlastně musculus obturatorius internus, který pokrývá ta jeho fascia obturatoria. Tady vám začíná levátor, tedy když si obmyslíte všechno tohleto, tak tady prostě máte normální levátor, tak jak ho znáte, tady do toho ráfe muscularis ani. No ale ta fascie levátorová vám tadyhle přechází v fascii pubocervikální, tedy pomocí arcus tendineus fascie pelvis. No, tadyhle. No to je jakýsi arcus tendineus té fascie rectovaginalis. Takže průřez té pochvy, rectovaginální fascie a pubocervikální fascie a tady je zanořená močová trubice uretra. Tak, tady to máme ještě jednou a je to tady taky vidět, jak se rozbíhají ty dvě fascie. Takže tady od spina ischiadica tam se vlastně upínají všechny tři. Ten arcus tendineus fascie pelvis, pak tady ten, to je tady tohleto, stejně tak vlastně tam jde ten arcus tendineus musculatoris ani a tady to má být arcus tendineus fascie rectovaginalis. No, takže tímhletím úponem je ta pochva vlastně takhle předozadně roztažená. Tady vepředu si tam takhle sedí ta uretra. No a tady to je ten trojuhelníkovitý tvar té recto, té pubo cervikální fascie. Ta pubo cervikální fascie je takhle dorzálně zakončena jednak na tom spina ischiadica a jednak tadyhle na ligamentum kardinále úterý. A tadyhle jak je ten prázdný prostor, tak tam vlastně by měla být už ta nálevka musculus levator ani. No to je tady to přehlednost odstraněna. Tak, no a tady to máme znovu ještě s dalšími ligamenty. Takže tadyhle je ten musculus levator ani, který potom takhle by pokračoval dál dolů, podporoval by ty orgány a tady se od něho odděluje ta pubocervikální fascie, ten arcus tendineus fascie pelvis, takhle a upíná se vlastně na ten přední okraj laterální stěny pochvy, zatímco na zadní okraj laterální stěny pochvy se upíná tadyhle rectovaginální fascie. No, celý to zakončuje ligamentum kardinále úterý a uterosakrální ligamentum. No a ty orgány jsou takové, že máme tedy dělohu, tady prakticky horizontálně běží pochva a na ní leží močová trubice. Takže takhle je tam uspořádáno ve skutečnosti. No a tady máme ty tři úrovně vlastně fixace těch orgánů v pánvi. Vlastně opravdu tím centrálním orgánem je ta děloha, hrdlo děložní a pochva. To rektum to vlastně si běží za ní a močová trubice ta přímo na tom leží, tak je to fixované s močovým měchýřem. A jsou to takové tři úrovně té fixace. Ta horní tady nahoře, tak to je právě to ligamentum sacro uterinum a ligamentum cardinale uterí. Ta druhá úroveň, to je fixace závěs na tom arcus tendineus fascie pelvis, kde to je to zavěseno na té pubocervikální fascii. No a třetí úroveň, to je vlastně ze spodu, to je ten podpůrný aparát, to znamená ta membrána perinei, respektive diafragma urogenitále a to korpus perineale. No, tady to máme ještě jednou, jak to je teda ten první level, tadyhle v úrovni vlastně toho hrdla děložního, druhý level, to je vlastně v úrovni pochvy a třetí level je už v úrovni vlastně vestibula poševního. No, takže tři úrovně, jak jsou ty orgány vlastně v pánvi fixovány. Tak, bylo tohle srozumitelný nebo je nějaký dotaz k tomu? K těm fixacím, k těm úrovním. Dobře, tak postoupíme dále. Řekneme si o jedné struktuře, která je teda extrémně důležitá v urogynekologii, protože od ní se potom vlastně odvíjí představy o patofyziologii a i o léčbě potom té močové inkontinence u žen. No a my jsme si říkali, že tedy jak tady máme pochvu, tu přední stěnu pochvy, tak vlastně na její laterální okraje je pomocí pubocervikální fascie na ten arcus tendineus fascie pelvis
vlastně zavěšena pochva a v ní, v tom žlábku, si takhle zepředu hoví uretra. No, která sama je ještě takhle zavěšená na nějakých uretrálních mazech, ale hlavní, co teda je, je vlastně tohleto uspořádání, že máme teda přední stěnu pochvy a tadyhle pubocervikální fasci, která to táhne, zavěšená na tom arcus tendinus fascie pelvis. No a tomuhle tomu uspořádání, tomu, že ta močová trubice si tam takhle leží jako v síti, tak tomuhle se říká klinicky hamaka. No, hamaka to je opravdu ve skutečnosti houpací síť a je to tak, že tady ta pubocervikální fascie s přední stěnou pochvy vám opravdu tvoří takové lože pro tu močovou trubici. Zepředu je to zavěšeno takhle tedy na té symfýze prakticky nebo na os pubis a vzadu je to zavěšené potom na tom hrdlu děložním. No, takže opravdu takhle si tam leží ta uretra a potřebuje si tam takhle pohodlně ležet, protože když tam dojde k nějaké laxitě a ztrátě pevnosti, třeba když ta pubocervikální fascie se takhle může se roztrhnout, ale stačí, když už jenom ve stáří se vlastně rozvolní a není tak pevná, tak vlastně jde k poklesu toho pánevního dna. A přestože ty sfinktery můžou fungovat, jak chtějí, tak tohle to potom vede ke stresové inkontinenci. Nebo k urgentní inkontinenci. Takže proto je tak důležitý tohle uspořádání. Tady máme to uspořádání ještě jednou vlastně na obrázku. Je to teda trošku přehnaný, takhle moc to jako nevyhřezává z toho pánevního vchodu. Ale máme tady vidět, tady to modré, to je ta hamaka, tady je uretra, je to vlastně přední stěna vagíny. Tady máme perineum, zatím je anus, tedy perineální plín, jo, mezi pochvou a mezi rektem a tadyhle je ten musculus levator ány. Takže je to takovéhle uspořádání, kde vlastně máme pod sebou zase několik dalších struktur, které jsou všechny tady zavěšeny prostřednictvím toho, té pubocervikální fascie. Je tedy zřejmé, že to nedokážou udržet do nekonečna takovýmhle způsobem. A že když se to bude takhle namáhat a natahovat, tak to prostě dřív nebo později praskne. A když se k tomu vrátíme, tak ještě podle tohoto obrázku potom můžete vidět, jak to je teda na magnetické rezonanci, kdybyste měli takovýhle obrázek a tenhle ten magnet popsat, tak tady z tohohle obrázku, z téhleté představy, pak snadno teda zjistíte, co kde je. Takže tady to je musculus obturatorius internus tedy, tady máme uretru, tady to je ta vagína, tady máme rektum a tohleto, to je musculus levator ány. No, tady máme musculus gluteus maximus, tohle to bude fossa ischio analis. A tadyhle, jak je ta uretra přemístěna vagíny, tak tohle to je vlastně ten závěs a ta hamaka. No, takže všechno je to krásně vidět na magnetické rezonanci. No, teď se vrátíme k tomu obrázku, který jste tady měli na začátku a který vás možná trošičku vyděsil, ale teď už to bude, myslím, dobrý. Když si teda uvědomíme, co tady všechno fixuje, takže víme, že tady je ligamentum cardinale uterí, takhle z boku. Tohle je ligamentum sacro uterinum, o tom jsme teda říkali, že to jde jako sacrum na dělohu. Jsou to vlákna, které se takhle o 180 stupňů otočí a upnou se vlastně nějaký částečně na to ligamentum cardinale, takže to má jakový celkem složitý prostorový tvar. No a tadyhle bychom měli arcus tendineus. Tenhle arcus tendineus je ale arcus tendineus musculus levatoris ani, protože od něj tady začínají části toho levátoru. Už víte, proč tohle je musculus puborectalis, pubococcygeus a iliococcygeus. A o něco níže, není to tady vidět, ale třeba takhle nějak, by potom běžel arcus tendineus fascie pelvis a od něj potom začíná tady ta trojúhelníkovitá ploténka, tady ta pubocervikální fascie, tady je to jako pubocervical ligament. No a to vlastně takhle končí na pochvě, no a tady před pochvou bude probíhat močová trubice. No a ta potom tady takhle bude vycházet směrem dolů. No takže tenhle ten obrázek, myslím, že teďka už je celku jasný a pochopitelný a stejně taky pochopitelný i tenhle ten obrázek, protože jsou tady všechno struktury, o kterých jsme si povídali. Znovu teda zopakujeme-li si tu fixaci dělohy a hrdla děložního, tak tady jenom schematicky ty uterosakrální ligamenta, tady ligamentum cardinale uterii. Tadyhle bychom měli arcus tendineus fascie pelvis, od kterého tady odstupuje musculus levator ány. Arcus tendineus fascie pelvis, od kterého odstupuje pubocervikální fascie, samozřejmě, tadyhle. Jo, a to je tady to PCF, pubocervikální fascie, vlastně před přední stěnou pochvy. Tady jsou ještě ty pubouretrální ligamenta, které takhle táhnou vlastně tu uretru dopředu. I pod dnem pádevním jsou nějaký zevní pubouretrální ligamenta. Tohle to je vlastně diafragma pelvis.
kde je to perineální těleso, které je tedy mezi pochvou a mezi rektem, a RVF je rektovaginální fascie, mezi tedy rektem a pochvou, zadní stěnou pochvy. A to postanal plate, to je vlastně ta levátorová proténka, nebo je ráfe, muskuj levátoris ani. No, takže zase krásný takový obrázek schematický na tu fixaci z nějaké tedy klinické učebnice nebo klinického článku o fixacích tedy těch orgánů v malé pánvi. No a tady se vraťme znovu k tomu, co jsme měli na začátku, a teď se na to zase podívejme těma novýma očima. O tom, co už teďka všechno víte, takže víte, že tady je ligamentum cardinale uterii, víte, že tady jsou uterosakrální ligamenta. A tadyhle máme vlastně pubo cervikální ligamentum, které fixuje tu dělohu, stejně tak tady je ligamentum teres uterii. Tady jsou potom ty prostory mezi těmi ligamenty. A tohle je vlastně přechod parietální a viscerální pánevní fascie. To, co tady obklužuje lektum, tak to je vlastně fascia, zejména ta fascia investiens, tedy by se mělo říkat, neboli mezorektální fascie. Tak, a jsou to vlastně zahuštěné pruhy toho vaziva. Říká se tomu vlastně obecně tomu vazivu, které je u rekta nebo u močového měchýře nebo u pochvy, tak se tomu říká paraproxium, paracolpium nebo parametrium a paracystium. No a to je tady to řídké vazivo, no a když toho vypreparujete tyhle ty silné zahuštěné vazy, tak s těmhle těm vazům dohromady dá říkat třeba parametrální vazy nebo paraproktální vazy. No to jsou ty vazy už, které potom slouží k fixaci. Tak, no a když teďka známe tady tu anatomii, jak se ještě můžeme podívat na to, k čemu je to vlastně důležité, vznikají ty poruchy pánevního dna. Tak tady máte vidět jedno z takových největších traumat, na jejich podkladě je naprostá většina tady těch poruch pánevního dna potom v pozdějším věku u žen vniká, a to je tedy porodní trauma. No vidíte, že opravdu takhle, když to dítě se tlačí takhle nekoordinovaně, tak může tady roztrhat svěrače a další struktury v tom pánevním dnu. Nemusí se to projevovat hnedka bezprostředně po porodu, ale třeba potom ve vyšším věku najednou dojde k inkontinenci a zjistí se, že je tam nějaká zastaralá ruptura v tom svěrači, která to může být desítky let, která se manifestuje až teda v tom pozdním věku. Takže proto je tendence k provádění těch epiziotomií vlastně protektivně a převést to na řízený trauma chirurgický, který potom se ošetří suturou. No a tady jsou potom představy, co se vlastně děje, když se zruší nějaká ta, nebo když je poškozená ta fixace, ať už takhle vepředu, vzadu na tu dělohu, nebo obě dvě dohromady, no a nebo tady postrané, když je trhlina v té pubocervikální fasci. A vede to teda k nejrůznějším takovýmhle patologickým stavům a oslabením, kdy může dojít třeba k cystokéle nebo uretrokéle. A to znamená, že vlastně oslabená tady ta zadní stěna močového měchýře, která tam nemá tu svoji podporu, nemá ten svůj závěs, se vtlačuje do pochvy a vytlačuje se ven. To ničemu moc by asi nevadilo, ale přece jenom ta žena se pořádně nevymočí a bude mít retenci močovou. A bude tady nějaké močové reziduum, ne retence, ale reziduum. Stejně tak, když vznikne rektokéla, rektokéla je označena vlastně pro oslabení tady té přední stěny rekta, která se takhle vtlačuje směrem do pochvy. Zase ničemu by to teoreticky nemuselo vadit, ta kontinence zůstane zachovaná, ale ty lidi mají tu potíž, že přijdou s nedokonalým vyprázdněním, řeknu, že třeba po ránu musí třikrát na stolici a pořád mají pocit, že se úplně nevyprázdnili. Někteří potom si už vymyslí takový chmat, kdy vlastně prstem přes tu poševní stěnu tu stolici vytlačí ven. No, je to opravdu teda věc, kterou chodí potom na ty proktologické ambulance, jenom asi mizivé procento z nich, jiná část tím prostě takhle žije. A dá se to nějak řešit. Je to takový dost intimní problém, kterému se ty lidi neradi přiznávají, neradi s tím chodí teda po doktorech, takže ta incidence asi bude daleko větší, než jak vidíme v těch ambulancích. A schválně, když máme tu rektokélu, protože tu vlastně takhle jedinou z nich tady jako chirurgové řešíme, tak čím si myslíte, že je způsobená ta rektokéla? Jaká struktura je tady porušena z těch všech, o kterých jsme mluvili? Co myslíte? Tam je oslabení jedné z těch vazilových struktur. A je to přesně tak, ta rektovaginální fascie. No, když dojde k trhlině v rektovaginální fascie a ta se takhle jako rozštěpí, roztrhne,
tak dojde právě k tomu oslabení, je to ani ne tak oslabení přední stěny rektu, ale právě oslabení té rektovaginální fascie. A když potom toho člověka vyšetřujete, vlastně prstem přes rektum, tak tam vlastně nahmatáte takový důlek a tím prstem vlastně jako zatlačíte naproti pochvě. Jo, takže ta rektokáva má taky několik stupňů podle toho, jak je veliká, jak moc se to plní, ale způsobuje to vlastně takzvanou obstruktivní defekaci, že ty lidi mají potom zácpy a nevyprávní se. No, tady to je stav, který mu se říká enterokéla. Ta enterokéla buď to může se tlačit směrem do rekta a zase dělat pseudoobstrukci a obstipaci, anebo tady to je stav po nějaké po hysterektomii, kde vlastně zůstane pahýl pochvy, který pokud není zafixován, tak může takhle taky propadnout směrem ven a je to vlastně prolaps poševní. No a nebo když se potom oslabí vlastně na úrovni tadyhle ve středu i vzadu, tak může dojít takovémuhle prolapsu dělohy. A prolaps dělohy ten má taky několik stádií, kdy tady je ten nejtěžší stupeň prolapsu, kdy vlastně celá ta pochva se takhle vyvrátí na venek a vlastně dolů kouká čípek děložní. No to pak vypadá nějak takhle. To jsou jednotlivé stupně toho prolapsu, tak tady potom ty vazivové struktury se stanou insuficientními, že to nedrží pořádně ani ta puborektální fascie, ani sakrouterinní vazy, a pak ta pochva takhle s těma řasama, příčnými s těma plicemi palmáte, se takhle vyvrátí ven a takhle kouká čípek ven. A to je vlastně nejtěžší stupeň prolapsu dělohy. No, tady je potom možnost, jak to řešit. Když máme po hysterektomii, nebo gynekologové, když mají po hysterektomii takhle pahý pochvy, tak ho můžu zafixovat nějakým tím pevným vazivovým strukturám, třeba tady k tomu sakrouterinnímu ligamentu, no, sakrospinálnímu ligamentu, tadyhle, případně tady k té fasci musculus levator a nebo tu musculus iliopoxygeus, to je sakrospinální nebo iliopoxygeální fixace. No a nebo dneska se moderněji používá fixace pomocí sítěk nebo proužků sítěk, pásků takových síťkových. A tam by to vypadalo takhle. Pokud by byla po hysterektomii, tak vlastně ten pahýl pochvy se fixuje takhle o sakrum pomocí síťky a tomu se říká sakrokolpopexe. Když tam ta děloha ještě zůstane, tak vlastně tady tu funkci, to je vlastně náhrada funkce toho sakrouterinního ligamenta, tak to se fixuje a říká se tomu sakrohysteropexe. No, tímhle tím způsobem se takhle obejme ze předu a vytáhne se to nahoru. Takže to jsou způsoby, jak to řešit operačně. Tady to je vynikající způsob a jednoduchý mini-invazivní způsob, jak vlastně vyřešit ty inkontinence u žen. Je to taková specializace v té uro-gynekologii. A tam jde o to, když selže ta hamaka, to znamená, když ta nemá močová trubice tu svoji podporu v té pubocervikální fascii a v přední stěně dělohy, tak je možné tam zavést takovouhle síťku, která se vlastně obmotá ze zadu podél močové trubice a buď to se takhle vyvede skrze foramen obturátum nebo takhle nad horními ramenky stěpké kosti. Jo, a tím se to vlastně vytáhne, zafixuje se to dopředu a ta inkontinence se tímhle vyléčí. To je takzvaný TVT, Tension Free Vaginal Tape, kterou používají tady ty urogynekologové. No a prolaps rekta je to, co zase řeší chirurgové tentokrát. To je buď to prolaps slizniční, kde jako vyhřezává jenom sliznice ven, ten je většinou na podkladě hemoroidů, jako hemoroidální prolaps, no a nebo je potom kompletní prolaps vlastně celé šířky stěny. Dá se to řešit buď to tak, že to takhle zresekujete a zašijete, ten prolaps může vypadat v nějakých hodně velkých už pokročilých stádiích. Takže se to takhle dá zresekovat staplerem. Tady to je ještě vlastně předstupeň toho prolapsu. Říká se tomu vlastně rektoanální intususcepce. Vlastně ta část rekta se takhle vsune do análního kanálu. Vznikne tady asi taková řasa, taková falešná překážka, která zase může dělat těžký zácpy. Řeší se to tak, že se tady ta řasa prostě cirkulárně zresekuje staplerem, jako když se operují hemoroidy, říká se tomu star. A nebo u těch těžších fází, kdy opravdu tam dochází k prolapsu rekta a to rektum zase sklouzává ven, tak pak se to řeší fixací pomocí síťky a to se označuje jako rektopexe, které je buď to ventrální, takhle za přední stěnu rekta, který se takhle vlastně vytáhne nahoru a zafixuje se promontorium. Nebo se dělají dorzální rektopek, se to obejme takhle ze zádu a zase to vytáhne a zafixuje se to k tomu promontoru nebo k sakrum. No, takže ventrální nebo dorzální rektopexe jsou teda věci, které se provádí v případě rektálních prolapsů, jsou zase doménou té super specializované proktologie, která řeší tyhle ty poruchy pánevního dna. A kdybychom si to všechno měli shrnout dohromady, tohle už je asi to nejposlednější v celém semináři,
A tak vlastně to moderní pojetí, tak jak to máte napsané tadyhle dole, tak vlastně to moderní pojetí všech těch poruch, vlastně vyprazňování, různé ty močové inkontinence, různé chronické pánevní bolesti nebo prolapsy rekta, prolapsy dělohy, tak všechno to má svoji určitou nebo společnou příčinu, která se označuje jako integrální teorie. A ta vychází z toho, že všechny ty orgány mají jasně definovanou anatomickou podporu anebo závěsy. A že tyhle ty ligamenta se teda dělí do těch třech zón, do přední, kde je ten močový měchýř, střední, kde máme tu dělohu a zadní, kde je to rektum. No a poruchou kterékoliv z těchto těch složek potom může tedy dojít k třeba té poruše kontinence. No a je možné tím, že tyhle ty struktury už rozeznáme, zasáhnout tím, že se tam dávají některé ty pásky. No, takže tady zase jsou znázorněny ty jednotlivá ligamenta, která tam jsou. Tady to, co je červeně, tak to jsou ty struktury, které lze pomocí těch pásek nahradit. Takže v té přední zóně je to teda to zevní uretrální ligamentum, pubouretrální ligamentum a ta takzvaná suburetrální vagina, to znamená ta hamaka, ta pubocervikální fascie. V té střední zóně je to vlastně ta podpora fixace pochvy, takže tady ta arcus tendineus fascia pelvis, to mám vidět tadyhle, pětka je pubocervikální fascie, která směrem dopředu přechází v tu hamaku a ligamentum cardinale uteri. No a v zadní zóně tady máme ligamenta sacrouterina, tak jak máme tohleto, rektovaginální fasci a perineální těleso. No, takže tyhle ty všechny struktury, ty tam jsou, ty už vlastně známe, ty jsme si teďka probírali. Tady mám pro úplnost, tady to je external inus sphincter, puborectalis muscle levator plate, LMA, to bude ten společný longitudinální sval v rektu. A PC asi pubocervicalis muscle. No, takže když je dokonalá představa všech těch struktur a to, jak funguje a to, který je postižený, tak je možné, tady to žluté, to jsou ty nejrůznější pásky, které se tam takhle dají dávat jako podpora těch narušených ligament. No, takže potom velice elegantně je možné vlastně řešit všechny tyhle ty poruchy. To, co je na tom ovšem špatné, je, že žádný specialista není schopen ovládat všechny tyhle ty páskové operace. V tom zadním kompartmentu se řeší chirurg, v tom středním předním se to řeší onkologové nebo gynekologové a je potom velice obtížné, třeba kdyby tam chtěli dát těch pásek více při nějakým multiorgánovém postižení. Takže je to jedna z takových velmi vysokých specializací vlastně v celé té onko-uro proktologii, by se dalo říci, je to teda multidisciplinární přístup u každého takového pacienta, jsou na to speciální publikace, je tak informační letáky pro ty ženy, protože část z nich třeba v 60 letech mají inkontinenci, tak teď jim řekne, no to patří prostě k věku, jak se s tím smířte, že oni třeba dalších 20 let s tím ještě potom takhle žijou, přestože jednoduchou operací by z těchto obtíží mohli zbavit. Takže opravdu ti pacienti, protože jsou takový problémy, nemoc, že by o tom rádi mluvili, které jsou celkem podceňovány, ale přesto je ta moderní medicína, která ve spojení s tou anatomií je dokáže celkem efektivně, elegantně řešit. Tak to by bylo ode mě všechno. Děkuji tomu zbytku, co tu tady vydržel. Máte ještě nějaké dotazy? Tím fascím nebo dnu pánevního. Zítra bychom si vzali už potom tu topografii, takže to už bude spíš ta klasická anatomie, tak jaký znáte. Tohle bylo trošku nad rámec teda toho, co se učíte, ale přece abyste věděli, jak ty struktury doopravdy vypadají, jakou mají funkci a k čemu je to dobrý se to vůbec učit. To, co je v Memorexu, moc nevím, opravdu si myslím, že v tom čtvrtém vydání tam ještě je spousta různých chyb, které se do toho pátého snad ještě doupravili. Při nerozhodnosti doporučuji nějakou přednášku pana profesora, který tam opravdu říká ty názvy, tak jak to chce slyšet. Operační přístupy pro ty pásky. No buď to jsou přístupy perineální, kde se to vypreparuje z perina, to třeba dělají ty gynekologové, kde fakt jdou v podstatě z té litotomické polohy a prosoukají to tam vlastně skrz ten perineální přístup. Případně my, když operujeme potom to rektum, nebo když si musí dělat ty závěsní operace, nějaký ty sakrokolpopexa, potřebujeme to nafixovat, vlastně vytáhnout nahoru k tomu sakru nebo k tomu promontériu, tak se jde potom laparo
tomicky nebo spíš laparoskopicky, když už máte zkušenosti. No, takže můžete jak z břicha, tak z perinea. Případně, že transanální přístup, když se děláte staplerový resekce třeba toho prolapsu rekta. Takže tyhle tři přístupy.